Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Ano, vážení posluchači, dokonce jste se i dočkali dnes. Jako vždy samozřejmě byli s novými hosty, kteří tu ještě nebyli, trochu komplikace. Jedná se o pana Foldynu Jaroslava, který bohužel na to možná trochu zapomněl, možná, že měl jinou činnost ještě, takže byly velký problémy ho dohnat, takže na poslední chvílku se uvolil k tomu, aby tu byl s váma Jirka Černohorský. Jirko, já tě moc vítám ve vysílání a moc děkuji, že jsi zachránil situaci, jak ještě tomu potom něco řeknu. Ahoj, Jirko. Ahoj, Pavle, není za co. A je tu i Oldřich Duchoň. Ahoj, Oldo, zdravím tě, dobrá. Ahoj, Pavle, a dobrý večer posluchačům. Ano, a samozřejmě stalo se, že právě na závěr, teďko těsně v 9 hodin, volal pan Foldyna, že by teda mohl, ale může pouze po telefonu. Tak jsem mu řekl, že už tu máme teda někoho jiného, ale že po tom telefonu, že může zavolat. Takže on se ozve tak zhruba do půl hodinky by se měl ozvat po telefonu, což vás samozřejmě ochudí, abyste mohli volat vy v tu chvíli. Ale já si nemyslím, že to bude celý další hodinu a půl, ale že třeba půl hodinky nebo tak, pan Foldyna, a pak to dojedeme už v této sestavě. Je to pořad Středa, debaty je třeba, a to, jak víte, to je pořad, kdy hosté přijdou s tématy, s který si sami odprezentujou, nadnesou a teď na to budou navzájem reagovat. Je to taková debata, no, debaty je třeba. Takže, pánové, já bych dal asi v první řadě slovo Oldovi Duchoňovi, protože ten to spunktoval celý ten pořad, takže má slovo. Takže, Oldo, můžeš začít, vymysli si nějaký téma, nebo vymysli, no, nadhoď nějaký téma, rozveď ho a myslím si, já že... Já si myslím, že to téma, který dneska začalo lomcovat společnosti, tak je téma toho, co se stalo v ostravské nemocnici. No a já jsem to klasifikoval, takže si myslím, že doufám konečně, že také to bude řádně prošetřeno, protože vždycky při těchto velkých nešťastných událostech se vždycky sice ten člověk, který způsobí to těžké ublížení rodinám, tak to určitě nespůsobí z toho, z takové pohnutky, že by jen chtěl nebo z principu. Mohu se mýlit, protože víte sami, že dneska ty střelby, hlavně na školách, třeba v té Americe, mě to připadá jako zkouška her v přímém přenosu, ale u nás spíš si myslím, že je to otázka toho, že v podstatě mají i zbraně lidé, kteří jsou psychicky nemocní a neustají některé situace a vyvrcholením toho je, tak jak to řekl jeden z psychologů, tato demonstrativní sebevražda, protože oni se cítí, tito lidé, jakoby méně cení a chtějí se dostat na stránky novin a dostanou se tam bohužel tím negativním způsobem. Takže myslím si, a jaký je názor třeba Jirky na to, rozvedl bych to potom ještě dál, a to víte všichni, že se jedná v Evropské unii o tom, zda vlastnit či nevlastnit jako soukromá osoba zbraně. Takže teď nechám na Jirkovi, jaký je jeho názor k tomuto problému. Takže já zdravím posluchače, zdravím Oldu, děkuju za slovo. No, tady zaprvé, co se týče
toho, co bylo odvysíláno v médiích, já bych s nějakým tím závěrem raději počkal, protože já už hrozně rád tvrdím jednu věc, a to, že od co se odehrálo 11. září 2001, tak dneska díky tomuhle tomu si myslím, že je možné naprosto vše. Pokud máte peníze, můžete všechno ovlivnit, zmanipulovat, přepsat, předělat, prostě tak, jak se vám zlíbí, tím, že když máte prachy, ovládáte média. Takže ohledně toho případu a toho, co jsem četl, co se stalo v Ostravě v té nemocnici, nějaké závěry, co tomu člověku, třeba co ho tomu vedlo, no to opravdu říct nedokážu. Pro mě je samozřejmě tahle situace takzvaně zdviženým varovným prstem právě díky tomu, co zmínil i Olda Tečka, a to je to, co koná Evropská unie, to odzbrojování vlastně obyvatelstva, co se týče zbraní, protože v naší zemi, že jo, ten náš zákon a to, jak můžete získat zbraň a mít ji legálně drženou, si myslím, že je jeden vůbec z nejlepších, co v Evropě existuje. A proto jsem naprosto bez sebe, že odvolání proti tady tomuhle z tomu české vlády, co se odvolala, tak to bylo zamítnuto a to o něčem svědčí a já prostě znova říkám čexit a pryč z toho. Takže myslím si, že kdyby v tu chvíli, ono samozřejmě je to všechno hypoteticky, ale proč to neříci, představme si tu situaci, že by v té čekárně byl někdo, muž nebo žena, to je jedno, tu zbraň by prostě měli legálně drženou, jsou tím pádem na tyto situace připraveny. A teď si představme, že opravdu by se, že se to tam stalo a tenhle ten člověk by na to zareagoval tím, že by vytáhl svoji legálně drženou zbraň a tohohle člověka nějakým způsobem eliminoval. Jo? Neříkám, že by ho třeba hnedka zabil, ale eliminoval. Mohlo to dopadnout úplně jinak, než tak, jak to dopadlo. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že vrátím se k tomu zákonu, co udělala Evropská unie, vlastně neřeší. Tyto případy neřeší. To je prostě nesmysl. Ten chlap tu zbranil nelegálně. Kde ji vzal? Tak to jsou, to by zase, to můžou být spekulace. Jo? Mohl ji klidně vzít od toho z těch, jednoho z těch tří, co tady byli z ochranky. Já nevím. Já v tuto chvíli fakticky nevím, nedokážu prostě přesně říct, co se tam stalo. Ale tento zákon, to je přesně na tomhle z tom příkladu je vidět, že se bude míjet jakoukoliv účinností, protože omezí jenom a jenom ty slušní lidi, kteří se ty zbraně za pomocí psychotestů, tak se k ním dostanou a budou mít legálně drženou. A tyhle lidi tenhle zákon omezuje. Tomuhle z tomu, co se odehrálo v Ostravě, tento zákon v žádném případě nemůže zabránit. Ano. Já bych Jirky doplnil, že si myslím, ono je tam určitá taková nějaká souvislost i s tím Uherským Brodem. Je tam rozdíl v tom, že v Uherském Brodě potenciální pachatel měl zbraň legálně, ale na druhou stranu tam zase bylo vlastně vidět to, že ta společnost se chovala vůči jeho ženě nemístně, i když ona měla zase problémy psychické, že? No a potom ten manžel to prostě neunesl a šel to prostě si vyřídit taky. A já mám obavu hlavně z toho, že to se totiž může stát, víme všichni, a že se k nám blíží krize. Samozřejmě, že vládní místa s tím moc neoperují, vždycky to vidíte, ale denně vidíte na jenom malou část toho ve sdělovacích prostředcích, že se nějaká krize blíží. Tu tam končí Siemens, tu tam teďka končí nějaká fabrička, která dělá, zrovna jsem se na to díval malou chvíli, kde je 500 lidí, Continental končí a tak dále. A tam můžou nastat prostě problémy psychické těchto lidí a můžou ty lidé vlastně vlastnit zbraň a jeden z těch spouštěčů je to, že v podstatě nedokázali rodinu uživit příkladně
tím, že byli i zaměstnaní, protože víme, že u nás ty mzdy těch pracovníků jsou oproti mzdám venku úplně jiné a jinak charakterizované. Takže může tam být spouštěč tady tenhle ten. Co se týká toho, jestli vlastnit zbraň nebo ne, já jsem vždycky byl proti. Ale když se podíváme třeba do Švýcarska, kde v podstatě vlastní zbraně všichni ti, kteří šli do armády a po armádním výcviku, který je tam dodnes povinný, sice je kratší, ale je, tak dostávají zbraň a plné vybavení domů. A to je trošičku takový dle mě psychologický moment, že zase, ba naopak, nikdo nemůže vědět, jestli dotyčný zbraň nemá u sebe. I když mu lidově řečeno rupnou nervy. Je tam mnoho pro a mnoho proti, ale najít ten střed, zlatý střed a vybalancovat to, to není dobré. No nejlépe by bylo, kdyby žádné takové zbraně krom kuchyňského nože nebyly, že jo. Ale to jsme ve sci-fi. Nejlépe by bylo, já do toho taky vstoupím, kdyby vůbec takovým situacím nemuselo docházet. Jo? Což jako je základ. Tak by se to mělo řešit na této úrovni, aby k takovýmto situacím nedocházelo. A proto je třeba zjistit, proč vlastně, jaký byl motiv, co se vůbec vlastně stalo. A teďko, co jsem já kolem toho vysledoval, jestli mohu, protože já si myslím, že to je velmi zajímavý a docela se mi to dávalo dohromady. Já jsem totiž si shodou okolností pustil televizi kolem 10. hodiny převčírem a tam už to jelo samozřejmě. Takže jsem se dozvěděl, co se stalo, všechno. A teď tam byly takové jednotlivé vstupy a teď se tam říkalo, že ten útočník, že prostě odjel tím autem, teď tam byla ta značka, všechno, jeho fotka. A ta jeho fotka mi velmi zaujala, protože ta fotka byla úplně jasná. To byla fotka prostě z policejních kanálů. To byla fotka, kterou si... Viděl jsi to, Jirko, jo? Prostě ano. To bylo úplně jasný. A v tu chvilku mi došlo, si říkám, sakra, kde mohli takovou fotku takto rychle vzít? Jsem říkal, ten musel být buď někde nějak trestanej, nebo zavřenej, nebo něco prostě. A to se zatím pořád neříkalo. Jo? Takže to bylo ono. Za chvilku říkali, že už je to pořád, už tam běželo, že útočník je po smrti, že ho zastavili to jeho auto a on když viděl, že ho zastavili a teď tam ukazovali i fotku z toho zásahu, jak tam ty policajti míří na to auto a to, a že se to stalo asi 200 metrů nedaleko od té nemocnice a že už je po smrti, že se zastřelil sám, samozřejmě, když ho chytli. No, dobrý, tak to byla ta varianta. Za chvilku vystoupil na té improvizované tiskovce, kdy se tam objevil Hamáček a nějaký ten policajní rada, nebo já nevím, co to bylo, co to tam vystupovalo, to je jedno. A ten začal říkat, že vlastně ještě není po smrti, že sice se zastřelil a že ale není mrtvý. Jo? Ale když se ptali, kde se to stalo, tak říkal na Opavsku, že to bylo někde podstatně dál než nějakých 200 metrů. Takže tato informace už byla úplně, úplně jiná. Ano, že když viděl nad sebou policejní vrtulník, takže zastavil prostě a napálil si do hlavy. Ale že se netrefil úplně a že zemřel až za půl hodiny při resuscitaci, prostě když ho oživovali a podobně. To je hrozný slovo, asi nemůžu to. Takže to už je velmi zvláštní. Tak teďko, co byla pravda? Jestli se zastřelil tam nebo to, nebo jestli chytli někoho jiného, ten se chudák zastřelil nebo zastřelili, protože oni neřeknou, jestli se zastřelil sám nebo jestli zastřelili oni. Tak co vlastně byla pravda, jestli to odstřelil ještě nějaký jiný, který jel v nějaké té laguně taky, nebo já nevím. Jo, je to opravdu velmi zvláštní. No, takže s tím jsem se na to vykašlal, říkal jsem, už toho mám dost, těch keců. Jo, ještě mimochodem tam byla jedna otázka, já jsem ji dost dobře nerozuměl, ale vypadalo to, že se ptali na národnost, kdo to vlastně byl. A na to odpověděl tvrdě no comment, jo, ten policajní mluvčí. Takže jsem si říkal, aha, to už asi o něčem zase bude svědčit. Nicméně nic se neděje.
No a dobrý, tak jsem to vypnul, že jsem už to, těch dezinformací bylo dost, už jsou tady dva mrtví a furt ještě jako se nic neví. No a až večer, já jsem říkal, to musí být nějaký prostě, který je zavřený. Hele, on mi volá ten Foldina, já ho teda vezmu rovnou do vysílání, ještě to dopovím. Takže hezký večer, pane Foldino, slyšíme se. Hezký večer, dobrý večer. Maličkej moment, já jenom dopovím něco, co jsem chtěl, budete to slyšet a pak už půjdete do vysílání i vy. No. Tak, chtěl jsem říct jenom, že potom, odpoledne nebo večer, vyběhla další zpráva na tom, že v té čekárně byly zastřeleni i dva bachaři. Já jsem slyšel o třech. Pak už byly tři. Zase. Jo? Ale prvé byly dva bachaři a jsem říkal, aha, a jsme doma. Už mi to zapadlo dohromady. Ta fotka a motiv je tady prostě. To nemůže být náhoda, že si zrovna vybere ordinaci, kde jsou dva bachaři. Jo? Takže už je mi to úplně jasný, podle mě byl někde zavřený nebo něco a chtěl se pomstit a podobně. Ale nechme toho, co jsou spekulace všechno, nicméně zapadá to hezky dohromady oproti tomu, co říkali oni. Moment, máme tu toho pana Foldinu, takže aby jsme ho přivítali. Takže pane Foldinu, ještě jednou hezký večer. Možná, že jste zaslech, právě jsme se teď bavili o tom, co se stalo předevčírem. Možná, že i vy byste k tomu něco chtěl říci, co o tom víte, nebo v čem si myslíte, že nás manipulovali třeba média, nebo já nevím, zkuste. Já si nemyslím, že tady byla nějaká úmyslná manipulace, myslím si, že to byl trošku chaos informační, že se média předbíhala v různých senzačních zprávách a každý hledal nějakou způsob, jak to okomentovat. Je to prostě ohromný neštěstí, nešťastná událost člověka zřejmě nějakého, který vyšinutý z nějakého svého stresu doby udělal, co udělal. To je prostě otázka, vždycky se tomu se těžko může kdokoliv bránit, těžko můžeme kritizovat někoho to, že tomu se nepředešlo a tak dále. Tak myslím, že to se těžko dá. To, co mi vadí, je, že se začali někteří politici zase filozofovat, jak je nutný odzbrojit veřejnost. Nakonec se vždycky ukáže, že vždycky, když je nějaký takovýhle čin, tak ten čin je páchán člověkem, který ilegálně drží zbraň, čili není to žádný držitel zbrojního průkazu, člověk, který je prověřený. Ale přesto vyjdou politici a začnou bubnovat na buben, že je potřeba lidi odzbrojit. A opak je pravdou, kdyby tam byl někdo, kdo má legálně drženou zbraň a vytáhl a zastřel ho, byl určitě o několik mrtvých. Já bych si to netroufl, kdybych tam byl a měl jsem tu legální zbraň, já bych si to netrouf, protože já si 100% věřím tomu, že by se to obrátilo proti tomu, kdo to udělal. A už máme jedno rozhodnutí, soudní rozhodnutí, kdy se člověk bránil doma a byla to přiměřená obrana. Já si myslím, že se ten stav se posunuje. Na druhou stranu jsou tu politici, kteří hysterčí a vykřikují, že třeba lidi odzbrojit veřejnost. Je tu šílená legislativa Evropské unie, která chce jaksi direktivně nařídit státům, aby zpřísnili věci tak, že vlastně ty lidi odzbrojí. Já si myslím, že to jsou šílenství. Tohle to, co se stalo, je nešťastná náhoda, je to něco strašného, co se stalo, ale neměl by se na tom stavit nějaký politický kapitál, který tlučil jaksi do veřejnosti, že tady to je důsledek toho, že lidi mají zbraně. No, lidi zbraně mají, těch 320 tisíc nebo kolik držitelů zbrojních průkazů nejsou zločinci, tedy nikdo ze zbrojním průkazem nepáchá trestní činy. Vždycky to páchají ti, 99,9 desetin je těch, co mají ilegálně držené střelné zbraně. Mm-hmm.
Nicméně vy teda si myslíte, že to byla náhoda, jo? Já si teda opravdu nemyslím, protože už jenom kvůli tomu, že tam byly ty dva bachaři, že zastřelil ty dva bachaři, tak si myslím, že to náhoda úplně nebyla. Jo? Už jenom kvůli tomu. A že prostě okamžitě vytasili tu fotku, která byla určitě z policejních kanálů a nakonec se zjistilo, že byl asi třikrát trestaný, jestli byl zavřený, to nevím, a že byl asi třikrát trestaný. To... něco takového jsem zaslal ve zprávách, že byl, no podívejte, ale jak by věděl, že ty... Že jsou tam ten, zrovna. Já si myslím... Tam byli nějaký bývalý příslušník vězeňské služby a dva současný. Já si myslím, že to byla souhraná. Já... Nechci spekulovat, nechci policii šetřit a aha. Třeba něco vyšetří. No, dobře. Dobře. Olda Duchoň už se dlouho hlásí, takže Olda, prosím. Já jsem chtěl jenom hnedka od začátku, ty jsi, Pavle, říkal prostě, že ta byla okamžitě fotografie. Ona byla jiného člověka ještě. Jo, to nemluvím o tom, že tam jo? Strčili úplně někoho jiného. A tam mohlo nastat veliký nebezpečí, že mohli třeba... protože ten by se lék a utíkal by před někým a zastřelit úplně nevinného člověka. No. Dneska to bylo dementováno s tím, že mu byla dána omluva a že mu to stačí. No, já si myslím, že to teda klobouk dolů, protože už i on z začátku, když potom to se dostalo jakoby na nějakou tu pravou míru, tak říkal, že se ho snažili zastavit lidé a nadávali mu do vrahu, když se pohyboval po té Ostravě. Jo? To bych nikomu nepřál asi. A kdo by to neunesl, tak to by mu mohla být další zbytečná oběť. Takže jo, o této fotografii jsem samozřejmě nemluvil, já jsem mluvil o té, která tam... O té druhé, která byla údajně jeho. Jo, dobře. Tak, co máme dál? Necháme tady to už být, protože já si myslím, že to bylo probrané tolika způsoby, každý na to má jiný názor, jiný pohled, ale kdo ví, jak to bylo. Já za tím vidím prostě nějaké motivy. Já bych uvedl, s kým vlastně se bavíme, kdo to je Jaroslav Foldyna, někteří, protože spousta lidí, kteří to vůbec neznají, takže je to současný poslanec parlamentu České republiky za sociální demokracii. Je to skoro šedesátník, je vyučen lodním mechanikem, v roce 1987 získal lodní zkoušky, je podruhé ženatý, ze dvou manželství má tři děti. Takže to je všechno tak, aby to bylo se vším všudy. Teď jde o to, pane Foldyno, chtěl jsi... To říká třeba Wikipedie. Chtěl jste to takto uvést, pane Foldyno? No, trošku to musím opravit. Těch dětí bude víc, jo? Těch dětí bude víc. Prosím? Já jsem rád, že můžu říct, že mám pět dětí. No, teď říká, těch dětí bude určitě víc. Ale tak je třeba dohledat Wikipedii a tam je pokárat, protože tam jsou ty informace mělné. To je většinou služka v polopravce. Jasně. Ano, oni dokonce tam píšou, když tam někdo napíše, nebo když tam napíšou dva a souhlasí s tím, takže je to pravda, takže to vlastně pravda. Jsme se dopítili to, že Wikipedie není tím, čím by být měla. No, takže to je to, co se týká tohoto tématu. Druhý téma, který bychom určitě měli probrat, je, já tomu říkám, milionové chlívek, to znamená milion chvilek. Co na to říká Jardo? No, milion chvilek, víte co, já jsem vždycky volal po angažovanosti občanů, ale angažovanost občanů to je i účast ve volbách. Když se podíváme na účast ve volbách, je velmi, velmi diskutabilní, velmi kritická, minimální. To, že po volbách přijde nějaká skupina a vytváří dojem, že mluví za celou republiku, to je něco, co tu ještě nebylo. Protože když se na to podíváte, je to velmi sofistikovaná skupina, postupuje step by step směrem, ke kterému chce jít, to znamená, chce svrhnout vládu, to znamená, ona tady dělá takový zatím řekněme mírový převrat, ale snaží se na to udělat. A na všechno jsou potřeba velký prachy, když se podíváte na ty
na ty organizační záležitosti a trošičku kdo má o tom přehled a vidí tam ty stage a obrazovky a všechny ty věci. A tady nechci mluvit o tom, že ty lidi jestli jsou nebo nejsou placení. Pusme to z hlavy. Ale už jenom ta technická zabezpečení, které jsou na těch Václavácích a na těch letních vidět, tak to jsou statisíce, miliony korun. A pak tam vidíte transparenty, že Amnesty International podporuje, Člověk v tísni podporuje. A pak hledáte a všichni říkají Soros, podívejte se, žádný Soros. To jsou vaše a moje prachy. To jsou prachy do neziskového sektoru, který tam rve česká vláda, protože těch miliard, které jdou do neziskového sektoru a efektivně do nich jdou, z toho je to 2/3, ale 1/3. A to není málo, to jsou v řádech miliard a 1 miliarda je 1 000 milionů, což jsou strašný prachy a každý z nás je musí dát. To jsou prachy moje, vaše, dělníků, co chodí do továren, těch lidí, co s tím nesouhlasí. Oni to tam všichni musí dát povinně za nich pod hrozbou trestního činu, kdyby jsme tam nedali. A bohužel vláda a celá řada ministrů, a zejména jsou to na ministerstvu vnitra, spravedlnost, zahraničí, úřad vlády, ty rozdělují prachy různým politickým neziskovkám, které dělají všelijaké gender průzkumy, demokratické průzkumy, zajišťují, co je to přesudečná nenávist a takovýhle věci. A utrácejí ty prachy a ti hoši a kluci, kteří dostávají nejenom z České republiky, ale taky dostávají prachy ze zahraničí, Člověk v tísni je výrazně placen ze zahraničí, tak potom s tím dělají tuhle tu hybridní politiku, že podporují ty nevolené subjekty, jako je Milion chvilek, které připravují ty převraty. My zatím máme štěstí, zatím to není ještě majdanizace, ještě neběhají tady, odstřelovači a nevytvářejí se tady takový příběhy, jaký jsme viděli na Majdanu, nevytváří se ještě tady příběh mrtvých studentů a tak dále, ale nechci to zakřiknout, doufám, že se toho nedožijeme, ale pokoušejí se vyvolat dojem, že celá republika chce svrhnout vládu. Není to celá republika, jsou to několik tisíc pomatenců, kteří jaksi se za celou republiku vydávají. A ta mrčící většina, když se podívám teď z okna tady, tak jako ta mlčící většina jako s tím nemá nic společného. Ale až ji jednou opravdu naštvou a nechají ji zase promluvit, tak se budou divit. No? Já s tím to vysvětlením zcela určitě souhlasím. Mě tam včera, když jsem se na to koukal, tak jsem měl takový ten potutelný úsměv na tváři, když ti dva mladíci říkali, že oni to platí z daní. Jo? Takže zrovna oni, kteří to vlastně jenom využívají a ještě, že jo, ten je jeden nedoštudovaný a ten druhý, já se o to až tak nezajímám. Ale vypadají docela jakoby důsledně. Já myslím, že to, k těm milionu chvíli bych to tak typoval, že to stačí, jestli třeba Jirka k tomu něco nemá. Ano, máme tu ještě, pan Foldenáni neví, kdo tu ještě je, tu ještě Jirka Černohorský, takže ten tu byl na poslední chvíle, pane Foldino, jsme ho sehnali, aby zachránili situaci, protože vás by sehnat nemohli, jo? Takže proto je tu i Jirka. Tak, Jirko, říkneš tomu ještě něco říci? Tak já zdravím Jardu, Oldinu. Ahoj. Zdravím tě, hrozně se mi líbilo tvoje představení od Oldy, jo? Tak mě připadalo, jestli nejsme náhodou v seznamce, ale dobrý. Ano. Co se týče... No je to slušnost. To každopádně. Dobře. Co se týče milionů chvílek, no, tak když opomenu pana Mináře a toho druhého šaška, kteří vůbec neví, komu slouží a vystupují tak, jak vystupují a Minář se prezentuje, jak kdyby opravdu měl něco společného s uniformami NSDAP, jo, kdy chodí v těch barvičkách, které mu tak strašně sluší k těm jeho zrzavým vlasům, tak když toto opomenu, tak pro mě je naprosto opomenu i ty peníze, jo, protože ze zahraničí to víme, že jsou také placeny,
protože to ku příkladu potvrdil pan Bčkový pornoherec Jakub Janda, který má představitel těch evropských hodnot a tady nám vykládá, co je morální a co morální není a komu pomáhat máme a komu ne. Tak když tohle opomenu, tak ty peníze zahraničí jsou, protože říkám, on to sám potvrdil, protože když pan Andrej Babiš řekl, že tomuhle z tomu chce takzvaně přistříhnout přídílka, tak on řekl, že na to úplně kašle, že mu je úplně jedno, jaký peníze dostane, bude tady od vlády, protože on moc dobře ví, že ty peníze z toho zahraničí opravdu chodí. To je jedna věc. Druhá věc je, co se týče těch demonstrací, ta manipulace s těmi lidmi, to je, jak zmínil Jarda Foldyna, je neuvěřitelná. A podívejme se na to, to srovnání s tím 89. tím rádoby, taky spontánním převratem toho tehdy československého národa a mrtvého studenta Šmída. Ano, buďme rádi, že něco podobného už neproběhlo. Tak to srovnání chci upozornit na českou televizi, tehdy československou. Tehdy taky. Kde se vzala, tu se vzala ve všech ulicích, všude to monitorovala česká televize, propagovala, prosazovala. O té manipulaci není vůbec co řeči. Neseděje, nimlich to stejný. A teď si ještě řekněte, že česká televize na Letné si udělala studio a zvala tam jednotlivé politiky z toho rádoby demobloku. Mluvil tam pan Fiala. Toho poslouchat, no to byla fakt básnička. To bylo neskutečné. A teď já se ptám, jak je toto možné? Jak je možné, že opět česká televize je u všeho? Takže ta manipulace s lidmi, peníze a tyhle věci všechny, spontánní demonstrace, tak jak Jarda řekl po matenci, já bych řekl lidé zmanipulovaní právě těmi médii, tady se prostě něco musí stát. Není přece možný, aby česká televize vlastně sponzorovala a propagovala státní převrat. Prostě jestliže tady o tomhle se máme bavit, tak přece je to veřejnoprávní televize a ta má být nestranná. Jak je možný, že Milion chvilek česká televize tímto způsobem toto propaguje? Jak je možný, že politici se k tomu nepostavijou tak a nezačnou tohle prošetřovat? Někdo nedá tu výzvu, aby toto někdo prošetřil. Protože když nebude česká televize, tak nebudou tyhle ty demonstrace. Ty lidi nepřijdou. Protože za pomocí letáků a facebookových sítí prostě nemají šanci tam dostat tyhle ty počty. Takže já bych se zaměřil dneska, aby ty prachy neodcházely z těch našich daní, tak Jarda Foldyna, říkám, páni politici by se měli prostě zastat toho, že prostě není možný, aby se na tomto podílela česká televize. Zeptáme se pana Foldyny. Ten je v parlamentu, možná, že by tam mohl mít nějakou váhu, nějakou sílu. Pane Foldyno, děláte s tím něco, nebo myslíte si, že to je jinak? Já si myslím, že česká, pohled na českou televizi je ve dvou rovinách. A to, také se to probírá v parlamentu ve dvou rovinách. A jedna je finanční správa české televize, a druhá je o programová část české televize. A já teda musím říct jednu věc. Každý to vidíme, že se chovají aktivisticky někteří redaktoři. My, když mluvíme o české televizi, já bych nechtěl křivdit těm tisícům lidí, kteří tam pracují poctivě. Česká televize je kvalitní zařízení, ale redakce zpravodajství, ten problém, o kterým tady diskutujeme, redakce zpravodajství samozřejmě se chová jako hlasná trouba tady těch aktivistických skupin. Ale na druhou stranu zase je to náš subjektivní názor, náš, můj, váš a tak dále, může se o tom diskutovat. To, co v parlamentu probíhá a to, co probíhalo teďko na Radě České televize, to je hospodaření České televize. To jsou sčítání a odčítání konkrétních peněz. Víte, že my platíme všichni koncesionářské poplatky. Můžeme si jednoznačně říct, to nejsou žádné poplatky, to je prostě rovná daň za to, že se díváme na televizi. Jestli bohatej nebo chudej, všichni platí stejně a platí České televizi a ona utrácí naše prachy a utrácí je způsobem, že je potřeba se na to podívat. A
tady jako zakopaný pes, protože toho se ta Česká televize, respektive její vedení, pan generální ředitel Dvořák a spol., toho se oni bojí. Dneska proběhla Rada České televize a nepřijala finanční návrh pana Dvořáka. Do této doby jsme o tom vůbec neslyšeli, ale konečně v té radě se hnulo svědomí v těch lidech a nechtějí, aby to na nich zůstalo, protože ona tam může být i nějaká trestně právní odpovědnost při tom sčítání a odčítání a může to být jinak špatně. Takže oni odmítli rozpočet pana generálního ředitele České televize a tudy bychom se měli podívat, jak to v té České televizi chodí. Já se obávám, že tu diskuzi o tom, zdali je strana či nestraná, tu jen tak někdo nevyhraje, protože ono je to velmi subjektivní pohled a subjektivní dojem. Co je přesné, je sčítání čísel a očist. A tam je velký problém a myslím, že teďko se schyluje k tomu, že dojde k nějakému řešení v rámci buď Rady České televize, která začala v této chvíli pracovat tak, jak pracovat měla, to jsme o ní čekali už dříve, bohužel to přišlo až po těch diskuzích, které jsme otevřeli v parlamentu s kolegou Juříčkem a s kolegou Tondou Staňkem a to si myslím, že je velmi důležité. Znovu bych trval na tom, abychom zachovali veřejnou právnost České televize a ona ve svém celém rozsahu není ničím, co bychom mohli říct, že je špatné. Mluvíme tady o tom, že my máme špatný dojem z toho, z té redakce zpravodajství. To je můj názor. Mm-hmm. No, jestli k tomu můžu reagovat, tak ano. Já s tím úplně nesouhlasím, co říkal Jarda Foldyna, a to jenom z toho důvodu, že v roce 2015 se konala první a dá se říct poslední demonstrace, která byla opravdu spontánní a který se šli přes sociální sítě, přes e-maily a přes pozvánky a taky to bylo i díky tím, že se konala 17.11.2015 a tehda, protože ještě bylo před volbama a ty politické strany ty neparlamentní tenkrát spolu ještě chtěli spolupracovat, tak se tam ty síly spojily. A představte si, že tehda došlo před Strakovou akademii na Klárov plus minus 25 tisíc lidí. Ale o této demonstraci ta nezávislá Česká televize neinformovala ani žblepte, ani ťukem. Takže já no nezlob se na mě, budu prostě tvrdit, a není to můj subjektivní pocit, já jsem o tom přesvědčen a tohle je fakt, že Česká televize není nestranná a jede jenom pouze momentálně to, co se jim teďka hodí, tomu rádoby demobloku. Protože kdyby byla nestranná, tak nemůže o těch dalších demonstracích, kde bylo třeba z průměru 7 až 10 tisíc lidí, informovat tak, že se sešla banda 600 lidí, kteří si na Václaváku jen tak o něčem povykládali. A demonstrace z roku 2015, 17.11. vlastně neexistovala. A kdyby o tom informovali, tak Černohorský Jiří byl na všech programech, protože Černohorského Jiřího tam vytáhli těžkooděnci, švihli s ním vozem, klekli na zem, zatkli ho tam a předtím šli do lidí teleskopama, slzným plynem a řekl bych, že to nebylo nepodobné tomu, možná i horší, než co se odehrávalo v 89. na Národní třídě. Takže tohle, když říkám, že Česká televize v dnešní době není nezávislá, tak si na tom stojím. Protože kdyby byla, tak říkám, 2015 by tato demonstrace byla na všech programech. Mm-hmm. Pane Foldyno? Já, jestli se můžu vyjádřit, já si myslím, že chybí zákon o té České televizi, že jo, tam došlo v podstatě jakoby k tomu tehdy spacákovému převratu a podobně. A já bych třeba Jardovi navrh takovouto věc, když se dostanou když jsou volby, tak parlamentní strany mají možnost se sami prezentovat. Dostanou na to určitý čas. Proč všechny ty strany, které se dostanou do parlamentu, vlastně už jenom ty, tak proč nemají v rámci toho koláče, když se to spočítá na procenta a na poslanecký židle, možnost si sami vytvářet svoje programy.
A právě ti redaktoři a ta televize a ti kameramani a ty lidičky u toho by tam měli být k tomu, aby taky těm stranám ten program, samozřejmě, že jim ho nemusí vymýšlet, to je věc těch stran. Ale aby to... na programy, které vymýšlejí politické strany. Já taky ne. Tak to je potom, tak to je potom ale zoufalství. Já taky to ne. To je potom zoufalství. O toho by tu asi neměla být i Česká televize, protože to už by bylo hrozně moc. Aby si ji nemohli vybrat, to je ten problém. Já bych říkal, ještě... No, jo. Tak to by si nevybrali ani tehdy, když by se tam prezentovali programy, protože to je úplně stejný. Já ještě dám slovo teďko panu Foldinovi, aby reagoval na to Jirku Černohorský. Jirko, já si myslím, ale že pan Foldina neříkal, že není nezávislá. Tak jsem, to se omlouvám, ale já to tak pochopil. Pan říkal, že to zpravodajství... No, prosím. Já si myslím, že... Redakce zpravodajství opravdu v rámci reportérů, když se na to podíváte, to je taková skupina, která dělá takový raketýring těch politických stran, když se na někoho zasednou, tak hledají nějaký, já jsem se tomu musel smát a oni vždycky najdou úplný blbosti někdy a pořád s tím přijdou jako ze zásadní věcí a co 4 roky to zase o trošku obarvě a zase s tím vyběhnou a zase s tím udělá ten pan Wollner, udělá takový zajímavý pořady, tak jsou to... Tady já samozřejmě tu nezávislost nevidím, tady vidím samozřejmě ten aktivismus, kdy oni nedělají jaksi informační, ale oni podsouvají už nějaký názor té veřejnosti. Ale je to opravdu velmi diskutabilní dokazovat, dokládat to. Je to sporadický říct, že programově se nám to líbí nebo nelíbí. Celá řada výchovných záležitostí, ať je to, vážná hudba, A další věci jsou v té České televizi velmi kvalitní. Znovu opakuji, nechci urazit pracovníky České televize. Ten problém tkví jenom ve vedení redakce zpravodajství a v tom nejvyšším vedení České televize. A jsem rád, že se Rada České televize probudila z toho hlubokého snu a spánku a začala ty věci nějakým způsobem řešit ve smyslu ekonomiky České televize a já bych si chtěl věřit, že to bude i do jisté míry řešením té objektivity, protože víte, když si rozdělujete ty velký prachy, které tam jsou a pořád ubývají, ten rezervní fond se rozpouští a za chvíli už nebude to rozpouštět, no tak oni ti kluci a holky, co tam takhle aktivisticky vystupují, budou hledat nějaké jiná východiska. Já se jenom zeptám, došlo tam v poslední době, když ta rada začala pracovat jinak, nějakým personálním odměnám, nebo ne? No to nás čeká v únoru. V únoru dojde, tuším, 6, k volbě nových 6 členů Rady České televize. To bude probíhat v únoru, to znamená, teď se budou přijímat v průběhu, teď už se přijímají návrhy, to znamená občanská sdružení a tak dále, politické strany a někde, kdo může předkládat do parlamentu tomu takzvanému volebnímu výboru návrhy na nominanty do Rady České televize a pak se bude v parlamentu to síto zužovat nějakou tou volbou a to bude, tuším, že to má proběhnout v únoru. No já jenom, že dochází teda ke změně postoje Rady České televize, tak se ptám, jestli to je tím, že došlo k nějaké obměně. Já si myslím, že ten změna těch postojů... Kví v tom, že budou končit a mají strach. Že v parlamentu proběhla diskuze mezi generálním ředitelem a poslanci a otevřela se tam celá řada konkrétních problémových věcí, na které jsme upozornili, s kolegou Staňkem, s kolegou Juříčkem, zejména musím říct, že pan kolega Juříček se z Hnutí ANO nechal udělat na základě informací z České televize, to znamená tě auditní zprávy České televize, nechal tu auditní zprávu posoudit ještě dalším odborníkům a ty přišli na celou řadu nedostatků hospodaření České televize a my jsme podkládali otázky, nebo respektive na tom semináři padala řada konkrétních otázek na generálního ředitele, proč firma jeho manželky a jeho je v České televizi v programu takto zakomponována, proč se za to neplatí, proč je to takhle. Je-li to porušení kodexu, protože Česká televize má svůj kodex České televize. A já si myslím, že na základě tady těch
rozkymácení té loďky dochází k tomu, že ta rada se nad tím zamyslela, protože ve finále, kdyby došlo k nějakým věcem, které budou mít trestně právní charakter, no tak přeci ti chlapi z té Rady České televize v tom nebudou sami. Do toho nespadnou. Takže oni se začali zajímat o tom, co je a není pravda a proč to hospodaření České televize je takové, jaké je. To znamená, rozpouští se rezervy a co budou dělat, až rozpustí všechny rezervy. To znamená, budou žádat, aby jsme zvedli koncesionářské poplatky. No já si myslím, že to jenom blázen by šel na veřejnost říct, pojďte nám přidat stovku na koncesionářské poplatky. To by ty poslance za chvíli někdo vyhnal na tu politickou stranu. Nicméně, koukněte se, tam byly dlouho ležely ty zprávy, ty České televize, nebo jak se to jmenovalo, a ty byly nějakým způsobem schváleny, i když kolem toho byla právě hodně velká debata. Jak je možné, že to právě i takový jako ANO a ČSSD a možná i komunisti, ty asi ne, že to schválili? Jak je to možné? To mi vysvětlíte, když proti tomu všichni mají, jak je možné, že se to nakonec toto schválí? To mi nejde do hlavy. Ale já vysvětlení mám. Oni to vydávají za útok na demokracii. Ta aktivistická část těch redaktorů spojená s těmi milionáři chvilkovými, tak oni to, že se tam poukazuje na špatné hospodaři, vydávají to, že to je útok na tu demokracii, na tu veřejnoprávnost. Ne, není to žádný útok na to skočí? Poslanci na to skočí? Že jsou tam špatně sečtený čísla a že se tam špatně hospodaří. A teď se to ukazuje už jenom to, že ta poslední rada, jak zasedala, myslím, tento týden nebo minulý, odmítla návrh rozpočtu generálního ředitele na další roky a já si myslím, že věci se začínají konečně nějakým způsobem hýbat. Ale vysvětlejte mi to, proč to odsouhlasili ty zprávy, ty dvě zprávy. Já si myslím, že to je zbabělost politických stran. No. Zbabělost politických stran do toho šáhnout, protože se bojí toho, že jim někdo řekne, vy chcete tu televizi vzít tu veřejnoprávnost, vy jste proti demokracii. No dobře, pane Foldino, já to řeknu ještě jinak. Já jsem slyšel takovou věc. V těch zprávách bylo prakticky všechny jména, všechny takovéto věci naprosto začerněn. Ano. Všechno to bylo začerněné. Černá, druhá stránka taky černá, třetí stránka podpis. Tak, a teď mi řekněte, vysvětlení, někdo říkal, vysvětlení, proč to ta poslanecká sněmovna schválila, je pod tím černým. Protože pod tím černým se bude patrně nacházet mnoho men z poslanecké sněmovny a z politických stran, který s tou Českou televizi výborně kšeftují. Co vy na to? Myslíte si, že by to tak nemohlo být? Pak si to netroufnu říct. Nechtěl bych se nikoho dotknout. Já si nemyslím, že by tam byla přímá zainteresovanost, ale může politickým stranám, některým, zejména takovým těm, co se tam ukazují a futějí na těch demonstracích, může jim vyhovovat, že vlastně ti spokojení redaktoři toho zpravodajství natáčejí, neustále mají, hlavní téma je Antibabiš, jo? Hlavní téma je co dělá Ondráček, že jo, Zdeněk Ondráček, co dělá Foldina, co dělá, ale oni za těma parašutistama, co prodávali ty padáky, padlí, o těch se mlčí, že jo, ty se tam fotěj, usmívaj, jo, takže... Já bych to neodváděl jinam, jde jenom o to, jak je možný, že to schválili. A podle mě se odpověď se schovává podle mě pod tím začerněním, co tam bylo, protože to, kdyby se odtajnilo, tak si myslím, že by to byl... Tak by byl velký průšvih. Velký průšvih. A proto oni měli strach, aby se to nemuselo odtajnit, tak to radši schválili a hotovo. Jo, protože ty poslanci to schválili. Že? A naprosto nelogicky. Naprosto nepochopitelně to schválili. Takže asi tak si myslím. No nic.
Nebudeme se dál to rozvádět, už toho bylo dost, Česká televize za to zdaleka tolik nestojí, jak to koukám především to zpravodajství a pořad ČT24. A půjdeme k jiným tématům. Já nevím, pane Foldino, nechcete vy něco přímo hodit do placu, protože tento pořad je o tom, že si ty hosti přináší sami témata, nadhodí, rozvinou, ostatní na to reagujou. Včetně posluchačů, ale ty dneska nemůžou, protože bohužel se nám nepodařilo spojit přes Skype s vámi, takže máme ten telefon obsazen. Prosím, nevolejte mi teď na telefon, dokud to bude pan Foldina, protože se nedovoláte. Já si myslím, že jednou z věcí, které se bude se schvalovat rozpočet nebo dokončovat schvalování rozpočtu, teď ho vrátí Senát, protože senátoři měli připomínky samozřejmě k rozpočtu, takže ho vrací do parlamentu. 17. se bude ten rozpočet projednávat. Já věřím, že se schválí. Nicméně dávám velice nahoru prst a ukazuji, že naposled schvaluji rozpočet, ve kterém jsou skryty výdaje na neziskový sektor v řádech miliard a musíte je hledat s lupou, protože to a musíte rozklíčovávat jednotlivá ministerstva. Já si myslím, že tady je potřeba udělat nějaký úřad, který bude evidovat a bude centrální evidence neziskového sektoru s přehledem a neziskovky, které získávají kapitál ze zahraničí, by měly mít určitým způsobem omezenou nebo zakázánu svou činnost, protože tady vytvářejí hybridní politický sektor, hybridní politiku a to si myslím, že patří do politiky. O tom bychom se měli bavit, protože obávám se, že je tady snaha vyvolat, jaksi, když to nejde ve volbách vyhrát, tak uděláme nějaké jiné kroky a já se toho bojím. Dobře. Oldo, prosím. Já souhlasím to, co řekl Jarda. Já se obávám, že ty kroky možná vedou tam, kam bychom nechtěli a hovoří se o prolomení Benešových dekretů. Jaký je tvůj názor na to, Jardo? Mýlím se, nebo to může něco takhle značit? Já si myslím, že rozumně. Když se Benešovy dekrety, Vlasovci, to jsou takový ty témata minulosti, které jaksi proběhly a vytváří se znovu z nich další téma, abychom přehledli ty témata, které jsou o budoucnosti. Víte, my už nic nezměníme. S Benešovýma dekretama ty proběhla to, co denazifikace, odsun a tak dále. Vlasovci prošli, byli tady, padli, pomníky, nepomníky. To, co se teďko děje, je, dívejte se na to, je věcí kolem té migrace, kolem národní identity, kolem biologické identity, Istanbulská úmluva. To jsou věci budoucnosti, které významně ovlivní život ve společnosti a na ty je potřeba se zaměřit a jak vytahují tyhle ty témata, já se obávám, že to je jenom zástěrka toho, aby mohli prosadit, aby nám ubrali od národní identity. Podívejte se, bere se lidem symboly. Masa veřejnosti, ne politologové, ale ti, co chodí po ulici, jdou do práce, jsou svoji národní identitu spojují s celou řadou symbolů. Tak se vezme fotbalistům tričko, dáme jim úplně jiný tričko, nějaký zelený rosničky běhají potom. Vememe fotbalistům a hokejistům československý nebo český znak, vememe jim to holva, uděláme z toho skány. Vememe identitu biologickou, už nebudeš muž a žena v občance, bude tam jednička, dvojka a můžete uzavřít rodinu třeba s dobrmanem. To je mnohem komplikovanější, když vezmou národní identitu a biologickou identitu a vytvoří z nás beztvarou masu a namixují ji s těmi, co k nám přichází a řeknou, tady přichází a vy je musíte přijmout a my vám dáme, my vymyslíme něco, čemu se říká předsudečná nenávist, to sice není paragraf, ale je to vodítko pro státního zástupce a pro policii, aby na vás něco našli, protože vy si něco myslíte. A my se dostáváme 30-40 let zpátky, odtamtud jsme utekli a jsme tady obloukem zpátky. My jsme vlastně hnali toho
úvozovkách bolševika na východ a vrací se k nám ze západu, protože ten konzervativní styl myšlení, úcta k symbolům, k historii, k zásadám, na kterých jsme vyrostli a vybudovali naši civilizaci, no tak ta zmizla a přichází nové věci. Přichází, protože prostě tady žádná rodina už nebude. Stát nezajímá rodina. Tu novou politickou garnituru a ten nový světový řád nezajímá rodina. Tady si můžou 4 ženský založit nějaký klan a mít 5 dětí si někde odnosit. 6 chlapů si to může vzít, 2 chlapy, 1 chlap, no to už je. To je prostě útok na 2000 let zásad, na kterým stojí ta naše společnost, na to, ta křesťansko-židovská společnost, a tady mám větší strach než o Benešovy dekrety a o Vlasovce a o nějakého Novotného, který je nějaký trouba. Dobře, teď dáme slovo Jirkovi, protože věřím tomu, že Jirka Černovský k tomu bude mít mnohem víc, bude oponovat, protože ty Benešovy dekrety, já si taky nemyslím, že bychom měli se na ně vykašlat, protože tam to může spustit ohromnou lavinu všelijakých záležitostí, o kterých jistě Jirka teď promluví. Tak, on, Jarda, má i nemá pravdu. Myslím si, že to, co řekl, je naprostá pravda, protože národní identita, a já to říkám, jsem úplně stejného názoru, co se týče těch symbolů, protože ano, po hřišti dneska běhají rosničky. Já jsem přestal sledovat náš český národ, hokej, protože to už nejsou naši hokejisti, to je propagace nějaký Skánie nebo nějakých těch nákladňáků. A to je přesně ono, ubírání postupně té naší pošlapávané naší hrdosti, naší identity. O tohle stojím jde. Ale s tím právě souvisí i to, co se týče Benešových dekretů, protože ku příkladu pan ministr zahraničí Petříček, tak ten byl, že jo, tamhle v Německu a klidopidio prohlásí, že se německá strana nemusíš obávat toho v příštích letech, že by Benešovy dekrety byly více nějak jakoby zmiňovány, protože mladá generace už je nemá takzvaně v povědomí, už se o to nezajímá a tím pádem tady nebudeš vážnější problém. Tohle totiž taky souvisí s naší národní identitou, protože jestli nám někdo pod rukama doslova dneska rozprodává naši zem, tak to je prostě pro nás naprostá katastrofa. Vždyť se podívejme, Michal Svatoš, jasné důkazy o korupci našich státních zástupců, soudců, politiků, různých úředníků na magistrátech, kdy se vydávají osvědčení o českém státním občanství, jak kdyby to bylo nějaké potvrzení, že jste si někde koupili špinky v trafice. To je prostě neuvěřitelné. A toto prostě souvisí se vším. Jestliže nebudeme mít naši národní, nebudeme mít stát, nebudeme mít naši zem, bude rozprodaná, rozkradená, tak o čem se pak máme bavit? Jestliže tady Walderode je nacistický zločinec a tomuhle zločinci, nacistickému zločinci, jak Michal Svatoš dokázal na těch dokumentech, který on se podílel na překladech těch textů, těch dokumentů, potom na základě těch věcí se infiltrovali mezi vlastence, patrioty, nacistický a i čeští udavači a tady tyhle hajzlové, kteří zapříčinili následně potom doslova vraždy těchto lidí. Tak jak je možné, že tohle to dneska vůbec nikdo neřeší? Schwanzenberg to klidně omlouvá, ten řekne, že to byl národní hrdina, tady tenhle ten paznek knížecí, a to je prostě problém. Takže ano, naše symboly české státnosti, velký problém, pošlapávání uměle naschvál, pošlapávání naší národní hrdosti, obrovský problém. A samozřejmě obrovský problém toho, že kupní síla obyvatel České republiky je oproti té západní daleko menší,
dá se říct, možná i mizivá. A dneska si na našem území kupují Němci, Holanďané, různí, že jo, ty národnosti, co se týče Arabů. Kupují si tady pozemky a to ve statisícech hektarech. A prolomení Benešových dekretů, na to se musí upozorňovat. To je obrovské nebezpečí, protože to jsou desítky tisíc nemovitostí, továrny, školy, univerzity, které by byly navráceny nacistickým zločincům. Bylo by to rozkradení naší země. Takže Jardo, nezlob se na mě, Benešovy dekrety nezmínit a brát to jako, že to je zástěrka něčeho horšího, tak to si myslím, že nemáš pravdu. Ne, já neříkám, že to je zástěrka. Já se myslím, že Benešovy dekrety jsou právní normy, na základě už pro něco už proběhlo a je to nevratné a neměnné. To znamená, to právě se neví. To já si nemyslím. To právě se neví, protože například u toho Valderode nebo Valdemor, nebo co to vlastně bylo. Valderode, oni to totiž obchází. Tak víte, tam je to vidět, že to mění. Ty jsi, Jardo, mluvil o neziskových organizacích. Že je tady vlastně vytvořen systém, kdy oni to nediskusují přes poslance, tam lobují, tam to neprojde, tak to vezmou přes ústavní soud. Mluvil právě třeba o Istanbulské úmluvě. Máme tady manželství pro všechno. Zas to neprojde parlamentem, oni ty neziskové organizace to zase zkusí obejít přes ústavní soud a už se to potvrdilo několikrát. A třeba my se tady se Zdenkem Chytrou v tomhle tom určitém bodě trošku lišíme, co je možné a co není možné za pomocí různých zákonů z Evropské unie a různých vychytávek, takzvaný to, co zveřejnil Michal Svatoš, Aki komunitér, což je vlastně právní, nezávislý právní systém, to když si vyhledáte tu definici tady tohodle, tak se vám musí zježit prostě kůže a chlupy i tam, kde, jak říkám, je nemáte, protože říkám, nandíte si definici Aki komunitér a najednou jasně se vám otevře ten obraz toho, že jeden stát, jeden superstát, jedna politika, jedny zákony, jedna armáda, jedna policie, jedna justice. Bác, tohle je obrovský problém. Takže neziskové organizace, které vytváří dneska tlak na politiky, když se to nepodaří, oni to obejdou. A to stejný tvrdím, že je možný za určitých podmínek, když si něco Evropská unie vytvoří a důkazem je toho třeba, o čem jsme se bavili, zbraně, omezení zbraní. Česká vláda proti tomu podala žalobu. Žaloba byla smetena ze stolu. Kdyby jsme to nemuseli teda respektovat, ty zákony a rozhodnutí z Evropské unie, proč teda Česká republika, česká vláda podávala vůbec nějakou žalobu, proč to prostě neignorujeme? A to je přesně to, co mě se, čem se nezhodujeme třeba se Zdendou, ohledně toho, že není možné, aby byly prolomeny Benešovy dekrety, protože je tady Evropská rada, kde jsou ministři jednotlivých států a ti ano, ne. Ale já tvrdím, že ty možnosti, které ta Evropská unie má a kterým si třeba tím Aki komunitér do toho zahrne naprosto, co je jenom napadne, tak najdou kličku, jak tohle obejít. A obchází to. Obchází to právě navracením majetku nacistickým zločincům, jako byl Valderode. Ale to není jenom Valderode. To jsou Černínové, to jsou Lichtensteinové a tak dále a tak dále. A to je obcházení právě toho, co se tady bavíme a hrozba prolomení těch Benešových dekretů, jakože už prolomení byly a to navrácení majetku toho, budu slušnej, pana Havla a pana Schwarzenberga. Tam to začalo. A ještě takovou jenom malou připomínku tady k tomu celému. Celá ta kavárnická svoloč je bez sebe z prezidenta Miloše Zemana, že vyhrál druhou volbu jenom proto, že vlastně Zeman, Babiš, dejme tomu Klaus a tyhle politici brání tomu to, co oni už si připravovali. A to je to, co zmínil kdysi Daniel Herman, že by bylo nejlepší, aby Česká republika se stala 17. spolkovou republikou Německa. Proto taky všude v novinách, a já to nenávidím, název Česko.
Já když to slyším, tak říkám Česká republika. Nenávidím to u politiků, nenávidím to ve zprávách, nenávidím to v rozhlase, v televizi, žádný Česko. My jsme Česká republika do prdele. A to je přesně ono, to potírání té identity. I to Česko k tomu patří. Protože těžko bychom se mohli jmenovat 17. spolkovou republikou Česká republika. Takže asi tolik. Čechia nakonec byl taky ten Čechia. Název. Tak. Pane Foldino, chcete k tomu něco? Ne, já bych, já se domnívám a jsem přesvědčený, že Benešovy dekrety jsou nějakou právní normou, která tady proběhla a věcí, která už nemůže se změnit ve vztahu. Ty věci jsou v česko-německé deklaraci zachycený, musela by se změnit i ta deklarace v nějakých věcech. Já bych nechtěl kohokoliv ztratit. Samozřejmě nevylučuju, že se někdo může o ty věci pokoušet, být ty Lichtensteinové a tak dále, ale generálně si to nedovedu představit, že by si něco podobného ten český národ nechal takto udělat, byť by to bylo rozhodnutí Evropské komise, Evropské unie, já nevím čeho možného, ale já nechci věřit tomu, že by k tomuhle došlo. Už tomu dochází. To je opravdu věcí historiků, dneska se pojďme pobavit, kdybychom se bavili o tom, jak to vlastně vypadá tady u nás. Já tady bydlím v tom Děčíně, v těch Sudetech a pojďte se mnou do Varnsdorfu a ukážu vám Elite Varnsdorf, to je fabrika, kde vyráběli punčochy, to byly Kunrtovy závody, které jsme z Benešových dekretů znárodnili a pojďte se do té fabriky podívat, už se tam nic nevyrábí. Kunrtovy závody v Německu normálně jedou, vyrábějí punčochy, ale my už nic nevyrábíme, protože jsme to zprznili. My jsme to v té kuponové privatizaci a v těch 90. letech tak zprznili, že to je bída z nouzí. A pojďte se podívat po pohraničí tady, po dalších věcech, kdy celá řada věcí se negativně promítla do toho, jak to tady vypadá. Ten největší problém České republiky je v rámci tady těch pohraničních oblastí, protože jsme to nedokázali socializovat. To znamená, nebyli jsme schopni rozjet ty města, obce a ty věci, které tak, aby to mělo efekt. A co tím chcete říci, pane Foldino, co tím chcete říci? Tím, že zrušíme Benešovy dekrety, to je přeci jasný. Co tím chcete říci, jako kam tím míříte, že toto říkáte? To přece všichni ví, že veškeré ty textilky na tom severu, tam už neexistuje prakticky ani jedna, že? A co tím chcete jako říci? Že ten problém, že si nemyslím, že by někdo měl zájem tyhle ty věci. Tady je zájem, vzali nám vodu, nebo my jsme ji prodali, vlastně. My jsme prodali Francouzům vodu. Dali. Takže kdyby oni opravdu něco chtěli, tak si to od nás koupili, protože my jsme to byli hodně rádi prodávali, ty věci. My ne, já ne, vy taky ne, ale... Ale díky Benešovým dekretům to nemohli prostě všechno tohleto získat, ano? A teď to pomaloučku... Kdyby si chtěli koupit Elite Varnsdorf, tak si ji koupit. No tak, ale si tady... Nebo si najdou Čecha, který mu ji koupil, když to se tady takhle dělalo. A tady jde o pozemky, o nemovitosti a takovéto věci především, že? No, víte, tady chybí zákon, který je v řadě evropských zemí, že půda se nedá prodávat. No jistě, půda samozřejmě. A můžete si udělat firmu, můžete jí hospodařit, ale hospodaříte na půdě, která vám nepatří. Ano. A to je to, o čem bychom měli přemýšlet, jestli to znovu nevzít do parlamentu, protože já dám příklad, v Srbsku si nemůžete koupit tu půdu jako cizinec. Pane Foldino, na 10 let. Můžete tam pěstovat, co chcete, ale je to jejich půda. Ale pane Foldino, a právě když to nejde koupit, tak oni právě to získají tím, že oni to ani nekoupí nakonec. Oni to nakonec si vysoudí na základě prolomení těch Benešových dekretů. Budou mít i půdu, i ty nemovitosti a všechno. Opravdu, a to už se stalo. Bylo by to... Stalo se to u pana prvního prezidenta, kdy mu vrátili věci, které byly v souladu s Benešovými dekrety znárodněny. Schwarzenberga. Udělali to Karlu Schwarzenbergovi.
To je pravda. A církevní restituce, to je něco podobného. A jede to dál, pravda. A církevní restituce jsou velmi podobné. To není jen tak, že vidíte, a tady už o to ani nejde, jestli se může ta půda koupit nebo ne. Proč by ji kupovali, když si ji můžou získat? Zadarmo. My jim ji dáme, ještě se omluvíme. Rozumíte? To je, a to já si právě nedovedu představit žádnou vládu, žádného politika, který by, aspoň z těch, co znám tady, že by to takhle někdo ustal. To je špatně. A to je špatně a proto já osobně si myslím, že všechny politické strany nestojí za nic a nejde jim. Ne, já myslím, jako, že by tohle někdo dovolil. Takhle jsem to chtěl říct. Já si ne. Herman, Bělobrádek, KDU, ČSL, bez problém. A ne, ty jsi tady z těch stávajících, co jsou teď v té vládě, Andrej Babiš, nebo ani sociální demokracie, ani komunisti, ani další, by určitě tuhletu. Hamáček třeba, tady teď byla taková otázka. Hamáček? Já nedovedu si to představit, že by s tím souhlasil. I to je za prodanec. Dobře, takhle. Je to celkem zajímavý téma a je to celkem zajímavý názor člověka z Poslanecké sněmovny. Protože opravdu si myslím, že to ve skutečnosti je jinak, než jak to říkáte, pane Foldino. Ale je to jenom takovejto názor, taková to atmosféra je mezi všema poslancema, nejsou otržený. Já nemůžu mluvit, těžko by, to vám na to neumím odpovědět, nechci mluvit, tam je 200 lidí a 200 lidí, 200 názorů, to těžko bych vám odpověděl, jestli mezi všema. No dobře, tak jo, chcete ještě něco k tomu, nebo Oldo, ne, máš ne. Něco? Tak Oldo. Já si myslím, že vše ukáže čas, tak jako vždy ukázal, ukáže se i ta pravda, vyjde na povrch. Je jasný, tak jak to říkal Jarda, o tom, že ti, co chtěli, tak už tu půdu prostřednictvím firem, i když že dřív se nemohlo, tak už to skoupili. Já jsem prostě zastáncem toho, a Jarda to řekl správně, oni to mají i Chorvaté, oni to mají i Číňané, oni vám pronajmou na 99 let půdu a území, ale nikdy ho neprodají. A to si myslím, že toho bychom se měli držet. My bohužel jsme se toho nedrželi. Jarda vzpomenul kuponovou privatizaci, co to, jak to bylo, víme všichni. A zase se vrátím tam. Čína plus dokonce i Kuba má třeba společné podniky, ale vždycky majoritní vlastník musí být s kubánskou vizitkou, nebo Chorvaté to tak mají, prostě buď to fyzická nebo právnická osoba musí vždycky být majoritním vlastníkem. A toto se u nás prostě nestalo a jsme tam, kde jsme prostě došli. A ten další problém je, a to byla naše naivita, že jsme si mysleli, a byli jsme takhle zpracovaní, že prostě, a já se budu opakovat, že Němec dá marku a řekne, no oni tam měli tu totalitu a tyhle ty věci a že ji nebude chtít zpátky. A všichni vidíme a víme, kolik těch marek dneska v eurech tahají se od nás pryč. A to je obrovská chyba. Tam bych já upozornil spíš na to, že bychom si měli vzít takový příklad z toho Maďarska, jo, kde ten Orbán už v podstatě, mám pocit, vypral všechny banky a už zase hospodaří on jakoby sám na svým písečku. Jak to dlouho vydrží a pakliže se k tím třeba nikdo nepřidá. Slováci už taky tu cestu nastoupili, když se podívá, sice ještě není v parlamentu pan Harabin, ale jeho vyjádření. A není to člověk, který by byl neznalý politiky a neznalý všeho. Je to velice zajímavé. Takže uvidíme. No však otázka je, no budou zase někdy budou volby. No můžou být třeba i předčasné. Nevíme dneska dne ani hodiny, protože dřív se plánovalo aspoň na 5 let a dneska nikdo neví, co bude zítra. Na to, že za 5 let. A to je další katastrofa.
že, do které jsme se vřítili, když pominu to, že jsme vlastně nechali si splundrovat zemědělství a vlastně základ vůbec všeho, aby byla dost potravin pro samostatný stát a naše lidi. Že? Dneska vidíme, že prostě se to flincá, plácá a ještě navíc potom je to všecko zničené a když je to zničené tím, že se třeba nedává hnojivo krom umělých hnojiv, že nedává se to přírodní, tak jak bývalo. A vidíme ty výsledky, že? Kde jsou ty brambory, jak byly brambory. No ale otázka je potom také další, že se strašně snížily sadbové plochy, osevní plochy těch plodin, nedrží se trojpolí. Víme, že jako po socialistickou, když toto, že se k tomu chtějí vrátit Němci a budovat remisky, ale když to všechno ti naši předci věděli, tak kam jsme se od toho dostali. To někdy bych si myslel, že by vzali možná bič a seřezali by nás všecky. Ty jsi říkal o tom plánování něco. Já mám naopak pocit, že některé skupiny světové plánují až moc dobře a na staletí dopředu. A podle tohoto skutečně funguje, jo? Podle tohoto jede. Jirko, prosím. No, za prvé, já bych chtěl hrozně říct jednu věc. Já jsem rád za Jardu Foldynu. Jako za člověka, který v té poslanecké sněmovně sedí a říkám víc takových lidí. I když s ním v některých věcech fakticky nesouhlasím, tak jsem rád za to, že je tam, že mluví otevřeně, že se nebojí. Jako naposledy teďka jsme natočili video s Michalem, tam jsem mu jej poděkoval za to, že uspořádali tu malou tiskovku, prostě kdy ta Langšádlová, ta koza neskutečná z toho TOP 09 chce omezit cenzuru na internetu, na sociálních sítích a že je tam takový člověk jako právě Jarda a Lubomír Volný a co tam všichni s ním byli, že se nebáli. Takže já jsem fakt za něho rád. Co se týče pozemků, půdy, no to je prostě problém. My jsme měli dojednanou výjimku, jo, v Evropské unii, ale i tady přesto se ta výjimka nám byla prdplatná. Protože se to nedělalo oficiálně a tak, jak je v České republice prostě zvykem, obcházelo se to jinak. Podvody, korupce, to je tady prostě obrovský problém v této zemi. Jo? Já si myslím, že my jsme někde až za Zambezi, co se týče korupce. Jo? To je naše Česká republika, to je naši dnešní politika, to jsou naši úředníci na všech vyšších postech. Prodávání země, no to je prostě katastrofa. To je prostě katastrofa. A ta výjimka, která byla dojednána, tak v tom má prsty Topolánek. V roce 2009 tohle to padlo, už se dál o tom neřešilo. Nikdo to nezveřejnil, nikdo o tom nemluvil. Proč? A zase jsme u toho obcházení těch zákonů a zase jsme u obcházení Benešových dekretů. Prostě politici jsou v tom namočení, mají v tom prsty a proto drží hubu. Jo? Já neříkám všichni a musím říct prostě takzvaně nasypat si popel na hlavu, když jsem mluvil o všech politicích jako o šmejdech, není to pravda a Jarda Foldyna je toho důkazem, jsou tam rozhodně politici, kteří prostě to myslí to dobře, jdou k těm věcem naproti, jo, takže neříkám, že všichni, ale prostě hodně nevím jaká část, ale mohl bych je jmenovat, kterým politikům absolutně nevěřím, který vůbec nechápu, že tam jsou a za TOP 09 ta by tam vůbec neměla být. Takže tohle z toho, co se týče naší půdy, je katastrofa. A to, co zmiňoval Olda, zemědělství, teď Evropská unie, co já vím, nám platí dotace za to, že neosíváme pole, naše pole neosíváme obilím, pšenicí, a brambory? Já jsem viděl nedávno takovou tabulku, kde bylo zmíněno, já nevím před jakým rokem, kdy jsme měli přes 400 tisíc, nebo kecám, 200 tisíc hektarů osetý bramborama a řepka byla někde na 70 tisících a dneska máme řepku přes 400 tisíc hektarů osetých a brambory jsou na 22 tisících. To, co on říkal, co to souvisí samozřejmě s půdou, no ta výjimka, to je katastrofa, že v naší zemi si může kde kdo koupit nejenom pozemky pod nemovitostmi, ale může si koupit právě i zemědělskou půdu. Takže tady Evropská unie, myslím si, že
ty poslanci, jako Jarda Foldyna, kteří to naší zemi myslí dobře, by se měli honem rychle zasadit o to, aby se s tím začalo honem rychle něco dělat. A tohle z toho honem rychle změnit. Protože prostě, já nevím, vyvlastnit, vykoupit, prostě zrušit to. Prostě není možný, aby se tímto způsobem doprčit, co zaprodávala naše země. Já bych se zase rozjel. Já mám zase tep, jak pilot F1 po startu v první zatáčce. Já jsem fakt vyřízený. Protože já, když vidím dnešní politiku, ať už jsme se bavili o České televizi, o Dvořákovi, toho bych vzal nejradši pod krkem a vyhodil ho tam raz, dva, tři, 2 400 000 ročně od roku 2011 si vyplácel odměny a tohle to je ovlivnil a přesně tak, on v tom jede. On v tomhle, Česká televize v tomhle tom jede, protože Newsroom 168 hodin, ty se zaobírají obyčejnýma sračkama, ale to, co je opravdu důležité, co ohrožuje chod naší země, to o tom se vůbec nemluví. Jarda zmiňoval, manželství pro všechno, Istanbulská úmluva a identita. O tomhle se nemluví, oni to budou vychvalovat, oni to budou schvalovat, říkat, jak je to perfektní, ale neřeknou ty zápory. Neřeknou ty nebezpečí. Nebudou mluvit o tom, že v Německu Istanbulská úmluva funguje od roku 2014 a dneska v Dortmundu se vyvěšují oranžové plakáty s tím, že tam jsou bezpečné zóny pro ženy, kde se nesmí obtěžovat. A prý Istanbulská úmluva funguje? Jak je možné, že v Německu za loňský rok bylo, myslím, že Zdenek uváděl počet, a teď nechci kecat, 1800 manželství s nezletilými, s dětmi. A tam mají manželství pro všechno, mají tam Istanbulskou úmluvu. Jak to, že teda to bezpečí pro ty rodiny nefunguje? A to se už vůbec radši nebudu bavit o té prasárně gender. To prostě nemá vůbec smysl. Přesně jak Jarda říkal, budou se tady brát 6-7 chlapů. To neuvěřitelný, neuvěřitelný. A mohli byste zmiňovat další prasárny od Pirátů, kteří rozešlou po sociálních domech, po ty péče prostě a ptají se na umírající důchodce. A že by bylo vůbec nejlepší, když teda ty důchodci jsou sami a už se o ně nikdo nepostará, tak je dávat do hromadných hrobek. Jako lidi svatí, kde to žijeme. Myslím si, že by se lidé už měli sakramentsky probrat. Já říkám, změna voleb, jednodenní, transparentní, elektronický, a já bych se toho ze začátku nebál povinný, opravdu povinný, než se lidé naučí konečně zase chápat, co to je rozhodovat sami o sobě a ne to svěřovat takovým šmejdům, jako byl Sobotka, jako je Hamáček, jim tu moc do ruk. To prostě není možný. Chceme nějakou možnost rozhodování, okamžitě referendum, respektive prováděcí zákon o referendu a proveditelný. Žádných 450 000 podpisů. Co to je za sračku? To je neuvěřitelný. Tyhle ty věci okamžitě se zasadit o tohle. A pokud to páni poslanci nedokáží, tak potom je to na nás, na lidech. Vytvoříte nátlak do prčic, aby se tady mělo něco ke změně hnout. Bez změny volby na jednodenní, jak jsem řekl, elektronický, transparentní, za pomocí, já nevím, dneska máte všechno očipovaný, tak každý občan dostane v té volební komisi prostě přidělený čárovej kód, ne pod jménem, tím se bude registrovat, bude se jasně hlasovat a na obrazovce, ať je to vidět v přímém přenosu, je vidět, ať je kdo hlasuje, aby se to nedalo falšovat do prčic. Ať je tohle prostě transparentně vidět. A následně říkám, chceme něco napravovat, co se nám nelíbí, tak není možné, aby politici měli neomezenou moc, jako ji dneska mají. Nepotrestatelní, trestně právně za nic neodpovědní, na všechno mají imunitu. Tečka. A tady se prostě není o čem bavit. Pokud tohle to takhle to rádoby funguje, tak ať se nám Jarda nezlobí, ale není šance cokoliv změnit. Není šance. No, teď je na řadě pan Foldyna. Co vy na to? Tady bylo dost i do vašich řad. Dost... Já bych jenom jednu opravu trošičku. To, ona ta imunita je taková chiméra. Imunita dobře, Jardo. Je jenom na to, co řekne člověk v tom parlamentu. Na nějaký mluvený slovo. Ale no. na všechno ostatní ta imunita nefunguje.
Dobře, a ten zbytek, co na to říkáte, pane Foldino, protože tam bylo hodně, hodně, tady Jirka, a já si myslím, že má hodně pravdu, sakra, že v tom prostě dost dobře jede, dost dobře vidí, jak to funguje. Myslíte si, že to tak není, jak to říkal, nebo máte k tomu nějakou výhradu? Já si myslím, že je to na velkou diskuzi, to těžko říct několika slovy. Tady proběhlo přerozdělení majetku v 90. letech. Nemyslím si, že bylo z velké části spravedlivé a z velké části vůbec to bylo na hraně. Proto také chtěli přeci, když si vzpomenete na ten zákon o privatizaci, tam je taky ten bod o tom, že nelze jí zpětně kontrolovat. Jo, některé ty úkony. Myslím, že tam je skryto to kouzlo té privatizace, toho přerozdělení majetku. Vlastně ona veřejnost chtěla nějakou svobodu, chtěla nějaký standardy toho západu, chtěli to spotřební zboží a přišli o fabriky, přišli o všechno. V zemědělství samozřejmě souhlasím s jednou věcí, ta nekoncepčnost, jakou jsme přistoupili k té Evropské unii. My jsme vlastně naivně podepsali kvóty na cukr. Včera se zrušili v úvozovkách, v minulém roce se zrušili kvóty na cukr. No nám už je to proplatné, už v zásadě nemáme žádný cukrovar, protože všechno dovážíme, protože tady žádný cukrovary už nezbyly. Jsme odkázaní na dovoz celé řady. Samozřejmě na poli na hektaru řepky vyděláte 50 tisíc, na hektaru pšenice vyděláte 30. Tak by blázen ten zemědělec, co bude pěstovat, jo. To jsou věci, které z velké části. Tak. Hodinka nám uplynula, co volal pan Foldina a ono to spadlo. To je dobrý. No. Díky tomu, známe to, po hodině se přerušuje, tak nevíme, jestli nezavolá znova. Nicméně to jsou podle mě právě ty věci, s kterýma už se nic nenechá udělat. Tohle to jsou ty věci, s kterýma se nenechá nic udělat. No to totiž nedopad. No, ale jsou věci, s kterýma se ještě nechá něco dělat a na ty bychom se měli zaměřit. A jedním z nich jsou skutečně ty Benešovy dekrety, aby opravdu nedošlo k tomu totálnímu prolomení, protože pak už je to totální konec, to máš naprostou pravdu. Tak já nevím, jestli pan Foldina zavolá znova. To nebylo daný tím, že bych ho já vytíp, ale opravdu to byla hodina a po hodinu operátor přerušuje hovor. Ale nevadí, já si myslím, že už to byl dost dlouho, že bychom ten pořad mohli už teda dojet, pokud nezavolá i bez něj, ale navíc nám to dává prostor pro posluchače a diváky, kteří mohou díky tomu zavolat a ptát se na něco nebo mít nějaký svůj názor. Telefon je 608 12 14 19 a odteď je volný telefon, takže můžete volat. No a my mezi tím, než někdo třeba zavolá nebo ne, tak bychom mohli pokračovat dál. Já se jenom tak zeptám, jo, ale teďko se zeptám Jirky, protože Jirka je takovej, který se o to hodně zajímá. Co říkáš na ty stále pokračující demonstrace v té Francii, a on už volá pan Luft, myslím, nebo někdo s takovým podobným číslem, takže já ho vemu rovnou do vysílání. Tak hezký večer, kdo pak je to, prosím? Tak moment, tady je Petrov, já si stahuju rádio. Ano, Petře, prosím, máš takže možnost. Takže můžu? Určitě. Zdravím všechny protagonisty, posluchači, diváky. A chtěl bych jenom krátce k té televizi. Jaký podiv nad tím, že to že schvalujou ten rozpočet té televize, ta rada. Teď vemte si to, jenom ten fakt, že Česká televize, pokud se nemýlím, má 7 kanálů. 7. Ano. Takový nic, jako je Česká republika, má televizi veřejnoprávní ze 7 kanálama. No, to je obrovský tahák pro všechny, hlavně teda politiky, ty jsou nejdřív u toho, ty taky schvalují tu radu, ustanovují poslanci parlament.
tak aby se nechytli té příležitosti, jak tam vyvazit prachy na 7 kanálech České televize. Takže to jako se nedivím, že to schválí ten rozpočet. Takže, protože to je rozpočet, který jim hrne do kapes prachy. Takže taky si toho názoru, že proč to schválili, se schovává pod tím začerněním v těch zprávách? Proč to schválili? To je strašný, jako jo, tuto. Jasně. Proto to začerňou, to je jasný, protože tam by bylo jasně vidět, kam vedou ty nitky, ty penězovody. No a proto to schválili, aby to nebylo na ně, aby se to nemuselo odčerňovat, protože pokaždé, když by to neschválili. Prostě, jenomže český blbeček, divák, platí prachy a trpí to. Nic jako ho to nezrušuje. Dívá se na sračky, dívá se na takzvané sporty, včetně čutálistů, hokejistů a všeho. No a je spokojený, to je jedna věc. A další věc o tom majetku té půdy. No. Tak třeba takový anglický království plus celý Commonwealth, a teďko nechci, jestli to není pravda, jak mi hned utníte, tak ta půda patří královně, která poskytuje všem, který na tom hospodaří, to zadarmo, ale je to pořád její majetek. Takže kdykoliv by se rozhodla, že to chce nějak zpátky, tak to je pořád její majetek. Půda. Jo? Jasný. U nás to nejde. U nás ne. My jsme to všechno rozprodali a teďko, co se týče těch Benešových dekretů, no pozor, pan Seehofer, to je velký potentát politický v Německu, tak ten jasně říká, no jako v roce 2020 to utneme a není možný, aby v hodnotách Evropské unie byl nějaký zákon o Benešových dekretech, to je neslučitelný s hodnotama Evropské unie. Takže tento neskrytě několikrát opakoval, že ty Benešovy dekrety si se musí zrušit. Takže ať někdo nemá, já se nedělím, že jsou obavy z toho, že tady je velký nebezpečí. A to neříká jenom Seehofer, to říká třeba i slavná AfD, Alternative Free Deutschland, jo, do jistých jaksi momentů se tlářící jako jaksi proti unii a tak dále. No ale když se jedná o Benešovy dekrety, tak s tím souhlasí, aby byly zrušeny. No, samozřejmě. Jo? Alternativa pro protože Německo. Protože když se jedná o jejich jaksi zájmy německý, hlavně teda sudeťácký a tak dále. No, tak takže pozor na to, já bych nebyl tak optimistický a nebyl bych tak přesvědčený o tom, že si nedovedu představit, že by se to mělo zrušit. Pravý opak je pravdou. Tak to jsem chtěl říct a loučím se, budu dál poslouchat. Mějte se hezky. Já řeknu jen tak. Taky úplně, se loučíme. Díky, Petře. Říkám jen tak úplně hloupě. A proč by měli čekat, jestli to zrušíme my, když to podle mě, jaký je problém, aby to Evropská unie ty Benešovy dekrety pouze prostě nerespektovala. Kašlala na to, v jejich soudech a podobně se Benešovy dekrety dál nebudou objevovat, protože to je někoho úplně jiného. To není naše evropská soudní moc bude fungovat bez toho a podobně. Já si myslím, že by to vůbec dneska nebyl problém. Oni jsou schopní naprosto všeho. Pavle, Zdeněk Chytra má rozhodně pravdu v jedné věci, že ono to zatím není tak, že to prostě zatím není možné, jo, aniž by, nebo respektive tou cestou, že by prostě Evropská unie řekla tak, my vám zrušíme Benešovy dekret, zatím. Protože to opravdu není možné. Já říkám, že tady teda mám názor na to, že je možné, že pod tím acquis communautaire, oni schovají nějakým způsobem, vymyslí, jakým způsobem to obejít. Ale než se tak stane, tak by muselo být rozhodnuto o tom, že vlastně by byla zrušena Evropská rada, jakoby, kde zasedají ty jednotliví ministři vlád jednotlivých zemí, kteří vlastně, aby se o tomhle rozhodlo, tak je tam právo veta. Tam není většinové hlasování, tam je právo veta.
To zatím je. Ale pro mě je nebezpečí to, a my jsme se už s Zdenkem o tom bavili a Zdenek vlastně na to upozorňoval, že v Evropské komisi, ne v radě, ale v komisi, to začíná smrdět tím, že tam to právo bude taky, to právo veta bude zrušeno a nahrazeno většinovým hlasováním. Jo? A pro mě teda vyvstává otázka, jak dlouho ještě by tohle z toho mělo platit i v té radě Evropy. Jo? Takže říkám, to, jak dneska přistupuje politická garnitura a to v naprosté většině v parlamentu k Evropské unii, jak jim vychází ze vším na ruku, jak se snažíme být, jak se říká, papežtější víc než papež, tak já se toho prostě bojím. Já se toho opravdu obávám, že tyhle věci by mohly nastat. Já netvrdím, že teďka, aby byly Benešovy dekrety zneuznány, zrušeny, tak to musí udělat jedině česká vláda. Bez toho to neexistuje. Nejde to udělat. Jirko, oni to, tady je jiná věc a to je to, že to dneska obchází. No právě. Oni to obchází. A tím vlastně ani nebudou potřeba, ani nebude potřeba, aby tady někdo kurňa něco rušil. No, to je, protože to je... oni kradou tu půdu, rozprodávají naši zem. Úředníci dávají české občanství k nějakému hajzlovi. A o to se zasloužil Ruml, jo, ve své době, kdy byl ministrem vnitra. On a další ještě dva úředníci, já teďka si jejich jména nespomenu, ale oni rozdávali občanství tak, jak prostě tam přicházelo, jak když přijdeš doktorovi do prdele. Takhle to tam fungovalo. Ano, Jirko, já jsem právě řekl ne zrušit, ano, to není možný, ale prostě to budou ignorovat nebo obcházet, jak říkáš, jo, a pak je to velice, velice jednoduché už. Tak, máme tu další telefon, já vás jsem právě vzal do vysílání, takže hezký večer. No, dobrý večer, posluchač z východních Čech, Jaroslav. Ano. Zdravím vás všechny tři pánové a mám takovou poznámku, mám takovou poznámku ohledně referenda, že jo, který oni se brání jako čel kříži prostě. Paní Langšadlová ho chce, prosím. Chci se zeptat na jednu věc, jak tam byl minule, nebo kdy to bylo pan Piroutek s panem Vidlákem, že jo, na tom, tak vlastně pan Piroutek tvrdil, říkal, že oni, jakoby politici, vůbec nemají nárok rozhodnout o tom, že referendum nebude třeba o vystoupení, nevystoupení z Unie, z NATO, že vůbec na tohle nemají nárok o tomhle rozhodovat, že to je čistě, že já nevím, dle ústavy nebo čeho, věc jako lidu, o čem si bude rozhodovat nebo o čem si bude hlasovat. Jak je možný, že oni si prostě o tomhle můžou rozhodovat a nikdo je neveme udržky, nikdo je prostě napadne za tohle, že se takhle protistátně chovají nebo protinárodně. Jak je to možný prostě? Dobře, díky moc. Tak zeptáme díky se... Taky já. Naschledanou, dobrou noc. Ano, zeptáme se tentokrát Oldy, jak je to teda s tím referendem, Oldo, co si myslíš o tom? Tak já si myslím, že referendum spousta těch, kteří už v té politice hlavně jsou strašně moc dlouho, tak vůbec nechce, protože ono by je to smetlo, že jo. A to je v podstatě, ty referendum je v podstatě ta... Já nemám na slovo demokracie, já bych to nazval jinak, protože já tvrdím, že demokracii mají všichni v ústech a žádný neví, co to je. Takže bych spíš to nazval tím, že vlastně vždycky by měli přece vystávat od spodu ti vůdcové, ti vojevůdcové a ti srdcaři. Což se na to se, od toho se ustoupilo, si myslím, a to je to docela špatně, že? Protože to je a daný potom tím složením těch parlamentů a toho všeho. A od toho se neustoupilo. Se neustoupilo. Toho se neustoupilo. Od toho se neustoupilo. To někdo zaved, aby to tak nebylo. Aby ti, kteří jsou ty srdcaři, tak aby se tam nedostali. A právě proto nechtí. Parlamentní demokracii. Ano, nazývají to parlamentní demokracii. To znamená, že dneska můžou do toho zákonodárného sboru, který povětšinou rozhoduje o nás ponejvíc, že? Tak jsou dosazováni lidé z kandidátek
kdo byl členem jaké politické strany, tak ví, jakým způsobem to funguje, pakliže si umí do pěti napočítat. No a od toho to potom všechno vypadá. Takže co s tou demokracií, Oldo, teda? Co teda? Ty bys si byl pro, aby se zavedla ta přímá demokracie okamžitě, bez jakékoliv úprav, rovnou? No tak on, jako na to těžko někdo tak honem přistoupí, jestliže se... Ne, neptej se, neptám se, tak. Jestli přistoupí, pro co by si byl ty. Já jsem pro tuto demokracii tímto rovnou, způsobem, bez jakékoliv prostě úprav. Bez jakýchkoliv, samozřejmě. Tak. Já s tím ten problém nemám, protože my víme, nebo víme, jak to prostě funguje, že ti nejsou na těch místech tako ti lidé, když se tvrdí, že jsou tam odborníci, nejhorší jsou ty političtí nominanti, že jo, to jsou ty prostě ty trafiky něco za něco a myslím si, že kdyby jsme měli možná více úřednických vlád a věnovali se tomu víc, tak ty odborníci by tam prostě byli. My ty lidi určitě máme, ale zase musím být opatrný, protože dostaneme se zase do stavu našeho školství, že aby jsme je potom měli taky do budoucna. Že? A to je ten problém. No. Jako tam já se vrátím k těm Benešovým dekretům, ještě k Jirkovi, jak to říkal správně, já jsem zachytil tu informaci, že už určitě proběhly ty věci, že někdo něco, co mohli v rámci mezinárodních věcí udělali, ale to nejpodstatnější a to už tam snad, že já jsem je nečet ty věci od toho, co byly po té válce, tak je tam ustanovení, že zrušit je jedině může zase jen zákonodárný náš orgán, to znamená v podstatě poslanecká sněmovna. No, ale tam je ten zakopaný pejsek, protože je tlačeno na to, a Jirka to správně nazval některé z těch lidí, kteří tam sedí, anebo byli, že nebudem si to jmenovat znova, já ty jména řeknu teda dvě, Herman Bělobrádek, že taky s tím v podstatě začali, ale oni potřebují, aby těch lidí tam bylo daleko víc a aby vlastně čista jasna najednou přišlo hlasování o této podstatě věci a zase se to ještě nabalí příklad k nějakému, udělá se z toho přílepek k zákonu, na to tam jsou party lidí a party právníků, který to vymyslí, že? A spousta, já se obávám, že spousta poslanců, těch, kteří ani nejsou u toho kecpultu, který tam prostě jenom sedějí, občas tam něco šmrdla, jenom si pro výplatu, mezi lidma jsou vidět akorát, když mají kandidovat znova, jinak je mezi lidma člověk neuvidí, aby se jich na něco mohl zeptat a dát nějaký podmět, to si nebudem vykládat, že oni sice kanceláře se platí, ale když se do nich člověk dostane a ví, kde je, tak tam maximálně narazí na asistenta. Jo, a to je prostě všechno a tak souhlasím s tím, aby to bylo prostě ta demokracie od spodu a v podstatě i takzvaný bych řekl i kariérní řád, protože já si myslím, že na té nejvyšší úrovni by ty lidi měli rozhodovat mezi tou 50 a 60 a pak už zase by měli myslet na důchod, protože myslím si, že to je, a soudím podle sebe a dáte mi určitě oba za pravdu, že to je věk, kdy ještě v podstatě máme to ponejvíc těch zkušeností, tak aby jsme mohli dobře, opravdu dobře rozhodovat. Pak už to zase jde s některýma z kopce, že jo. Takže to i k tomu tématu. Dobře, referenda. Pokud tak stačí, moje vysvětlení. Referendum, já jenom právě chci připomenout právě slova paní Langšádlový, ty jsi mi posílal, Jirko, nebo někdo mi posílal to video, jak tam byl s tím Petrem Pavlem, jak tam právě se jí ptali na to, nebyl jsi to zrovna ty? To jsem se jí ptal totiž já. A odpověď její zněla velice zajímavě, jo, na referendu. A ty to možná řekneš lépe, mně se to teda moc líbilo, to nemělo chybu. No, tady tohle z toho tohle to spískala Dana Šejbalová, to za prvé, protože já všechno nemůžu sledovat, není to v našich lidských možnostech a
Já jí za to moc děkuju, že na to nás upozornila a vlastně řekla, zamluvila tam další dvě místa, tak jsme tam šli tři, já, Dana a Martin Mojmír. Vem a s tím, že to tam natočíme samozřejmě, protože já už Černošice znám a vím, co to je za bandu neskutečných mám lasů tam. No, tak si představte, že teda paní Langšádlová a pan Petr, generál Petr Pavel tam vykládali samozřejmě všechno, co je ruský, proruský, všechno špatně, propaganda, dezinformace, no prostě neuvěřitelný sračky, neuvěřitelný, to se nedá jinak nazvat. A já jsem opravdu tam pěnil, já jsem to tam nedokázal vytrýmat, já jsem myslel, že půjdu pryč, jako kdyby tam nebyla ta Dana, říká, Jirko, to musíš vydržet, ty to musíš vydržet. Já jsem se zbalil a odešel jsem. Jirko, to se nedá poslouchat. Já tě do toho vstoupím ještě. Co tam bylo za publikum? To bylo nějaký pozvaný publikum, nebo co to ne, bylo za? To byly převážně místní občané z Černošic. Jo. A ta Langšádlová je tam nějaká místně činná nebo něco? Já nevím, prostě... Že to dělali zrovna tam? Oni prostě tyhle besedy tam pořádají, jo? Takže prostě pořádají tam tyhle besedy a občané se tam schází. A víš, co mě fascinovalo opravdu? Ta odpověď prostě na to referendum, jak ona řekla, že jí hrozně udělala obrovskou chybu. Pavle, ano, ona řekla, že se musí všem omluvit. Ano. Že se musí všem omluvit za to, že udělala obrovskou chybu, že souhlasila s přímou volbou prezidenta. To byla hrozná chyba. To byla hrozná chyba, její největší chyba v politice. Pro mě největší chyba je to, že takováhle zkráva vůbec té politice je. To je největší chybou, že tohle to dopouštíme. Dobře. Je největší chybou, že TOP 09 ještě vůbec tam existuje. Dobře, ale řekni to dál, jak to bylo, protože jasně, to... Takže ona pokračovala následně v tom, že se teda omlouvá za tuto velkou chybu, která byla největší v její politické kariéře a že ona je proti tomu, aby bylo jakékoliv referendum. A důvod? Jakékoliv referendum. A odůvodnila to opět tím, jak Putin a Ruská federace ovlivňuje veškeré referenda snad po celé Evropě. Zmínila ta koza, neskutečná zmínila Brexit, že podívejte se, jak to vypadá a kde si, co si. A s tím, že teda je to ovlivňováno a že ona prostě je proti tomu, aby byly referenda uzákoněný v naší demokratické společnosti, protože to vlastně demokracii ohrožuje. Jo? Ano. Já bych byl zprostý, řekla. Já to řeknu ještě, jak jsem to pochopil já. Ona řekla, že lidé jsou ovlivněni tou ruskou propagandou a proto, že prostě nemůžou správně hlasovat, rozhodovat v tom referendu a proto oni jsou jediní, když nechtí to referendu, tak zachraňujou tu správnou demokracii, protože ta je jinak tou ohrožena tou ruskou propagandou. Oldo, a já reaguju právě, proto jsem se ptal, jestli bys to udělal bez jakýchkoliv úprav. A teď si představ, že by opravdu jsme docílili, nebo někdo docíl toho, že by to referendum v současné době bylo takto, bylo by třeba i závazné a podobně, a pustila by se do toho propaganda český televize. Jak by to dopadlo? No byla by to totální katastrofa za současným stavu, protože by přesně by odsouhlasili to, co v tom referendu by vyhrálo přesně to, co si přeje česká televize a tudíž je všechno. Referendum nemůže existovat bez toho, aniž by byl upraven zákon o právě televizi a o médiích. Přesně tak. To musí být ruku v ruce. Tam prostě není možný, aby když referendum, tak ano, ale v televizi musí mít stejný prostor pro vyjádření, jak ta jedna strana, tak ta druhá strana. Takže ne, že tam bude 90 minut kenda ten magor zlodějský Kalousek a pak tam přijde třeba Jarda Foldyna a dostane 10 minut. No. To prostě není možný. To přesně musí tak být naprosto vyvážené a musí to být transparentní. Hmm. A prostě jestliže v roce 2004 do prčic tady proběhlo referendum bez jakéhokoliv kvóra, bez jakýchkoliv podpisů, tak není možné, aby si dneska někdo určoval, o čem čeští občané České republiky budou rozhodovat v tom referendum. Tohle je demokracie, o čem to do prčic ty lidi vůbec mluví. A Jirko, já jsem jenom promiň k tomu.
dotazu ještě, toho ještě, pána. Ještě dodám z té besedy, co tam bylo, jo? Protože když toto řekla ta Langšadová, tak toto řekla, tak byl ohromný potlesk celého toho publika. 70 lidí z těch 80 tleskalo. To bylo neuvěřitelné. Za to, že řekne tohleto. Ty tupý ovce tleskali tomu, že jdou na vlastní porážku. Tak. Neskutečně. To tomu jsem taky seděl, říkám, no to snad není možné, proto jsem se ptal, co to tam bylo za lidi. Jestli to byl normální vzorek obyvatelstva, no tak teda potěš pánbu teda s náma. Tohle byl Oldo, normální vzorek obyvatelstva, který sleduje českou televizi. Tohle byl vzorek tupých ovcí zmanipulovaných ze školstvím, protože tam byli i studenti. Normální tak. Tupý hovada. To tak. Se jinak nedá nazvat. Tak. Ale já Oldo, slyšíš to? Slyším. Tomu pánovi na to proč si politici dělají, co chtějí. Ano. Tak za prvé je potřeba z naší ústavy vypustit článek 2, odstavec číslo bod 1. Lid je zdrojem veškeré státní moci, čárka, vykonává ji prostřednictvím orgánů moci zákonné, výkonné a soudní. Tohle je prostě pruser. Protože když si jenom přečtete preambuli. My občané České republiky v Čechách, na Moravě a ve Slezsku v čase obnovy samostatného českého státu věrní svým dobrým tradicím dávné státnosti zemi koruny české i státnosti československé odhodlání budovat a chránit a rozvíjet Českou republiku v duchu nedotknutelných hodnot lidské důstojnosti a svobody jako vlast rovnoprávných a svobodných občanů. Už jenom toto je neskutečný dneska blábol. Kdo je tady dneska rovnoprávný a svobodný občan, když se podíváte na politiky a 200 poslanců, ty můžou naprosto všechno. Platy přes s náhradama 200 000, přes 200 tisíc, teďka to jsou nad lidi dneska, to jsou nad lidi, protože každý člověk v dnešní zemi, který pracuje, má vejplatu, tak platí mu někdo jízdný, platí mu někdo ošatný, platí mu někdo nájemný, platí mu někdo telefon, ne, ale poslanci toto všechno mají placený. Ale jdem od toho dál. Takže nějakých rovnoprávných nesmysl. Kteří jsou si vědomi svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku. Jako svobodný a demokratický stát, založený na úctě k lidským právům, na zásadách občanské společnosti, jako součást rodiny evropských a světových demokracií, odhodlání společně střežit a rozvíjet zděděné přírodní, kulturní, hmotné a duchovní bohatství, zděděné, co my chráníme, Jarda to taky řekl, my jsme prodali vodu, nebudeme se bavit o Bakalovi, o OKD, rozprodaný, rozkradený majetky, takže jaký přírodní bohatství, o kulturním, duchovním, hmotné, teďka chcou rozprodávat naše státní zásoby, co se týče kovu. Drahých kovů, to je neskutečný. Jdeme dál. Odhodlání řídit se všemi osvědčenými principy právního státu a teď pozor, prostřednictvím svých svobodně zvolených zástupců přijímáme tuto ústavu České republiky a tady je to napsané. Prostředníci svým svobodně zvolených zástupců a už jsme zase u voleb a už jsme u toho, jak je možný, že oni si rozhodují o nás bez nás, protože tady to je. My jsme na to přistoupili, my jsme jim to dovolili. Tahle ústava, to je paskvil. To je naprostý paskvil. A v posledním vysílání s Michalem Svatošem, já jsem to netušil, oni jsou dvě svobody, dvě demokracie. Je ta americká, kde, pardon, máte dodatek, první dodatek ústavy americké, kde je naprosto neomezená svoboda slova a svoboda projevu. Ale v České republice, neboli spíš v té, jak Michal to nazval, německé svobodě a německé demokracii, tak tady se bavme o článku, a to mě to nedošlo, mě to fakt nedošlo, počkejte chviličku, já to tam dám, to je, základní listina práv a svobod, tak tady nám to vyjede, a já hnedka, prostě, a to je článek 23, a to je přesně
to je přesně o té svobodě, kdy my ji máme omezenou. Mně to nedošlo, že vlastně ty svobody jsou dvě. Že je teda tady ta americká, kde můžete plácat naprosto všechno a nemáte, není šance, aby prostě vás tam někdo zastavil nebo vás prostě za to trestal. Ale tady my teda máme, jo, článek, ne, to není 23, to je, kecám, to je 17. To je jako nechceš to najít mezi tím, já tu mám telefon, už čeká. Jo, tak dobře, tak prosím. Telefon. Jo, než to najdeš, jo. Tak dobře, tak já vezmu ještě Petra Lufta. Petře, prosím. Tak já bych chtěl reagovat tady na Jirku Černohorskýho. Ty jeho emotivní obavy jsou jasný. Já s tím plně souhlasím, že ty obavy jsou tady. A víte, o co jde totiž? Nejde o to, že nějaký Němci, nějaký syriťáci nám zruší nějaký zákony. Oni čekají, že si je zrušíme sami. Sami. To je ten problém. A tady všechno dokazuje různý jaksi z části politického spektra už do toho vyloženě jedou v tom smyslu, že je v tom, že my si to nakonec zrušíme sami. A mimo jiné, co se děje tamhle v příhraničí Karlovarským u hranic, tam jsou totiž vzpomínkové akce, kde vzpomínají na vojáky Wehrmachtu a Abwehru, který za války v Sovětském svazu zabíjeli miliony lidí, tam padli a dneska jim tady obnovují hroby, kříže váleční, jo, a zvolna Jízelský to hora. Lidi a nakonec jaksi důvodem toho je, že pan podnikatel Čech, který to tam organizuje, tak to dělá proto, aby tam natáhl německý turisty a měl z toho kšeft. Tak pozor, nedělíme si velký iluze. Oni to přes takovýhle všelijaký akcičky, akce a různý politiky, oni čekají na to, že my budeme tak blbí a my to nakonec zrušíme sami. Ne, že oni pod jejich tlakem depá. A to jsou ty takový ty, že jdou bokem všelijak a nejdou přímo, ale docílí to taky. Když my budeme jako národ blbečkové. To je to nebezpečné. A že to v parlamentu nevidí patrně vůbec nikdo, že? Parlamentu... Ne, oni ne, že to nevidí. Oni v tom jsou zainteresovaní. Ne, oni to ví. Ty, co to mají vidět, to vidí moc dobře. Takový fialové všelijaký a hermaní a tuhle ty elementy. Ty to vidí ty to moc podporujou, dobře. Ty to ještě podporujou. Dobře. Takže to je vážná obava, že by to takhle... O to, aby to takhle nakonec bylo, že my blbí Češi si to nakonec rušíme sami. Na jednu stranu tady ruší pomníky, že jo, Koněva a podobně. A na druhé straně tady vytváří nové vzpomínkové akce a doví co... na někoho, kdo vlastně byl zločincem, že? Vlasovci, to je kapitola sama tak, pro sebe. To je kapitola sama pro sebe, tomu jsme se prakticky to je vůbec... na další dvě hodiny pořád, pro boha. Vůbec... Ten magor z Řeporí, ten potřebuje dostat prostě pořádně po rypáku, to se jinak nedá vůbec nazvat. Já se omlouvám za ty moje emotivní projevy, já to fakt prostě nedávám, já se snažím, jo, aspoň vidíte, že nejsem moc vulgární prostě, jo, že prostě já jsem prostě z dělnické rodiny, můj děda prostě byl fantastický chlap, který mě od 16, od mých 15, když jsem utekl z domova, vlastně o mě vychovával a můj děda si nechodil pro ty slova daleko. To bylo všude samý hovno, to si nedovedete představit, ale byl to úžasný člověk a pro boha, kdyby takových lidí bylo víc. Nic, tak jednak je po desáté hodině a jednak takovej banga ve svých písních, to je mnohem zprostější. No tak to vůbec nebudeme. Takže vůbec nemáš za co omlouvat. Tomáš protože... Ortel je nacista a jo. Tomáš Ortel je nepřípustnej, ale banga je v pohodě. Ten bude vystupovat a mluvit, hovořit tam na Letné, ty vole 250 tisícům magorů, protože to se jinak nedá nazvat, aby mu tleskali, aby ho vypískali takovýhle zprostý hovado. Ne. No, tak vidíš, takže prosím vás k té svobodě, jo, ta americká a ta naše, ta německá vlastně. A já jsem to, říkám, já jsem to nechápal vlastně, až Michal mě to vlastně řekl tady toto. Takže ten článek 17, svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Dvojka, každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně
vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Cenzura je nepřípustná. Doteď v pořádku, ale pozor. Svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem. A to je přesně ono. To je přesně ono. To je ta okleštěná svoboda. To jsou ty předsudečné nenávisti. To jsou ty vyjadřování o cigánech. Nemůžete říct dneska slovo černý. Mě by zajímalo, jak budou za chvíli mluvit o vodovkách, o fixkách, protože už dneska slovo černý je vlastně, to je stresný. Prostě tohle to říct. To je nenávist předsudečná. Tohle je přesně ono. Předsudečná nenávist spojená s tady s tím omezením zákonu. A to je ta svoboda. To je přesně ono, že my nemáme tu svobodu toho projevu a to je jenom na papíře, to je chiméra a lidi jsou prostě tupí hovada, když si myslí, že tu svobodu a demokracii prostě máme. My ji nemáme. A tady je to napsaný. Jestliže si někdo myslí, že tento stát, my se budeme žít v klidu, v míru a v pohodě, díky tomu, že nás někdo ustavičně bude zastupovat, co pak to těch 30 let nevidíme? 30 let nás ustavičně někdo pořád zastupuje a my nejsme schopni prostě se zvednout, tak jak v Maďarsku, jak v Polsku a jít je vykopat z těch židlí, pokud neplní ty svoje sliby. Dobře, jako já si říkám, může to, tento systém by mohl fungovat, ale lidi by se museli by být odpovědní, museli by začít přemýšlet jinak. A když ten politik to neplní, tak prostě tam jít a říct, tak takhle ne, milej zlatej, ale toho my nejsme schopni. Bavili jsme se o přímé demokracii. Demokracie, jenom když to rozdělíte, demosnímek, o čem se tady bavíme. Takže já, když bych chtěl něco prosazovat, tak bych to nazval přímou svobodou, ale ne přímou demokracií. Takže prosaďme přímou svobodu, prosaďme teda přímo volené zástupce. Má to SPD v programu? Nebylo nic jednoduššího, než kdyby Okamura vyzval 538 tisíc svých voličů, aby se zhromáždili, aby prosadili za tento zákon. A bylo to prosazeno. Jirko, na druhou stranu, ať milionový chlívek a všichni, stejně se s tím nic nestane. A teď dám příklad tu Francii, kterou jsem tady zmínil. No to je katastrof. Tam jsou milionové demonstrace a neudělají s tím nic, každý na ně kašle. Dneska se jim vysmál nějaký ten ministr a oni tam demonstrují prý proti tým nějakým sociálním nebo reformám nějakým sociálním nebo já nevím co. A dneska vystoupila a řekl, že to prostě udělá. Že to udělá, že jiná možnost není, že to prostě udělá. Tak oni rok pomalu proti tomu demonstrují. Milionový demonstrace a on prostě vystoupí a udělá to. Jde to vůbec tímto způsobem, nějakýma demonstracema, jde něco Pavle, změnit? Dívej se, jestliže tohle nepůjde, jestliže to neuděláme tím nátlakem, tou určitou formou, říkám toho nátlaku, prostě není politická vůle. Politici to nezmění, není právě šance, oni to neudělají, právě oni to nechtějí, právě jim ten systém vyhovuje. Být v opozici, pro boha, ať si lidi uvědomí, proč je opozice. Kdyby nebyla opozice, kdyby nebylo v parlamentu SPD a dejme tomu komunisti, tak tam není demokracie. To stejný prostě v Evropském parlamentu. Kdyby se do Evropského parlamentu nedostalo SPD, není demokracie. Prostě není, to je jenom šaškárna. To je výmysl. Takže jestliže já, co se týče Francie, nezlobte se na mě, tam to bylo špatně. Oni byli v ulicích. Oni měli být jenom na jednom jediném místě. A to bylo tam, kde je vláda. Tam se měli zhromáždit. Tam mělo být těch milion lidí. Neměla by ta policie šanci. Oni jsou cvičeni, oni jsou vycvičeni, ti hajzlové, jak ten dav neškodnit. Jak ho rozprostřít do uliček. To jsem pochopil právě, když jsem se zmiňoval o té demonstraci 2015. Jak to tam krásně vyvedli. Já jsem čučil na to jako puk. Prostě vy musíte tomu hadovi utnout hlavu. Ten had jsem tam tenkrát byl já, ta hlava. A v tu ranu bylo po demonstraci. Jo? Takže jestliže chceme něčeho docílit, ten dav, ta síla toho lidu musí být na jednom místě. Nestaneme to, aby jsme prosadili, se nám něco nelíbí a my se nezhromáždili, buď to před senátem,
nebo před tím parlamentem a neokupovali doslova do písmene to prostranství a nezačali si vynucovat to, aby lid určoval to, co tady bude a co tady nebude, tak prostě končíme. Nemáme šanci. Politici to za nás neudělají. Já dneska, když se bavím o volbách, když se bavím o tom systému a když potom mě někdo, co jim vysvětlím, těm lidem představím, jak politici rozhodují, že my nemáme moc cokoliv změnit a že zastupitelská demokracie je nesmysl a řeknu, podívejte se, SPD, kompromisy, snažili se, neměli šanci, protože tam byli osamoceni. Neprosadit a lidi se nespojí, protože ten systém vám předhazuje jednu stranu vedle druhé. Do voleb jde 60 stran, ty malé se nespojí, každé chce to svoje ego, urvat si ten svůj kousek. Takže my lidi jsme rozděleni, nespojíme se ve volbách. Tím pádem nemáme šanci prosadit jednu jedinou stranu, která by zastupovala ty naše zájmy a byla schopná je prosadit. Ty kompromisy, to ničí, ničí. Takže potom, když to lidem vysvětlíte a oni řeknou, dobře, tak SPD ne, budeme volit Trikoloru, ty vole. No. No tak to mě normálně může čert zprávit. Prostě dobře. Ty lidi si furt neuvědomují to, že ty, oni i kdyby byli sebelepší, měli to srdce, tak to neprosadí v té zastupitelské demokracii. Protože tam jde o kompromisy. Něco za něco, přesně jak Olda řekl, něco za něco, strýček, tetička, my vám dáme toto, vy nám dáte tohle. To prostě neexistuje. Takže pokud lidé nepochopí, že politické strany nesmíjou být placeny ze státního rozpočtu, nesmíjou tam být lobbysti, kteří to ovlivňují, nemáme šanci a nebudou změněny volby, nebude referendum, s tím upravený zákon o televizích a o médiích, nemáme šanci. Za současného stavu ten systém můžete volit, koho chcete. Koho chcete. A nic se nezmění. Já vím, že je to strašný, co říkám. Že vlastně, jenže pro mě to fakt, mě to nedává smysl. Mně nedává smysl jít a volit, jít někoho volit. Protože vím, že to stejně nic nezmění. A jestliže tam bude SPD nebo Trikolora nebo kdokoliv jiný, tak dobře, tak nebudou mít úplně tu moc na všechny světové strany, ale postupně stejně se udělají to, co chtějí oni. A ti dobří, i kdyby byli sebelepší, nemají šanci to s tém parlamentu změnit za předpokladu, že ty lidé nepovstanou a nepůjdou je podpořit. Tím svým jasným říct před tu strakovku nebo před ten senát, kamkoliv, před ty vládní instituce, takhle ne. Bez toho nezlobte se na mě, prostě ano, jsou rebel. A nedělá to zrovna teď Milion chvilek, i když teda úplně špatně, úplně na druhou stranu bychom chtěli, ale nedělají to sami? Jirko, ještě v rychlosti na závěr. Jasně, že to dělají. Vždyť to je to, co já jsem řekl a spousta lidí mě za to začala nadávat, že nechci pracovat, že chci peníze. Já jsem řekl, co se musí udělat. A ta akce se jmenovala Pošli to dál. Musíš dostat mezi lidi informace, ucelené informace. Musíš si vytvořit svoje média, když nejsou tady tyhle sty pro to, aby informovali. Jezdit po té republice, informovat lidi a já jsem chtěl mít prostě dvě data, který bych dával těm lidem prostě po těch městech, vesnicích celý ten rok na dvě demonstrace, kde bychom se prostě sešli. A bylo by to, já jsem nechtěl 17. listopad, já to nechci legitimizovat, to je prostě podvod, to není žádný svátek svobody a demokracie, je to udělaná bouda na naše lidi, takže já bych zvolil jiné datum, určitě ne listopadu, ale třeba 28. září, teda října, aby jsme se sešli na náš státní svátek, opravdu státní svátek vzniku Československa. A aby jsme tohle udělali a tenhle nátlak a měli připravený právě zákony o referendu, o novou ústavu, zákony o volbách, aby tohle to všechno bylo připravené. Tohle já jsem chtěl a tohle dneska dělá Milion chvílek. Oni to sice dělají, ale špatně, protože oni chcou vyměnit vládu, ale nemají za koho. Nemají za koho. To vždycky tak bylo. S Babišem. Ale budou opěvovat Kalouska, ty vole, to Ještě nedávno na něj nadávali, teď se jim hodí, tak ho opěvujou. Nic, nechme toho, je to stará ohraná písnička, chytří lidé ví, o co jde,
Ti, kteří to nepochopili, to nepochopí stále, akorát si Jirko ničíš tady trošku zdraví tím, jak tady... Ne, tuší, jak tady. Já nebudu říkat o tým zdraví, já už nebudu brát další telefony, i když tady někdo ještě volá, ale já už nebudu brát další telefony, protože už máme 11:45, pánové, a já bych to už ukončil. Oldo, jestli ty ještě na závěr něco, ty jsi tam byl takovej, poslouchal jsi, vzal jsi si z toho něco, nebo naopak si myslíš pořád to samé? Aha, já si myslím pořád to samé své. Ano, ano, ano. Ano. Takže pro mě... Jirka, to, co říká, ono, lidi dostat do ulic, zorganizovat něco a v dnešní době apaticky, no něco tomu asi schází. Ale ty miliony chvilek tam jsou, ty tam dostanou peníze, naprosto no, bez problémů. Tomu peníze, protože ti všichni s těma penězama někde pláchli, že jo? To je ta věc. Jsme hlupáci. My jsme hlupáci, protože kdyby se našlo jenom do prčic, ať si to lidi uvědomí. My jsme nějaká bublina sociální, kde dejme tomu 50-60 tisíc lidí a my nejsme schopni se sjednotit. My nejsme schopni pochopit, že prostě pokud se nebudeme my sami sponzorovat, pokud v tom budou lobbysti, strejčkové, tetičky, něco za něco, pokud se my sami nebudeme sponzorovat, my lidé, tak se prostě nemáme šanci možnosti. Takže stačí, já jsem to řekl a já to zopakuju, mě to jedno, ať si ty lidi na mě nadávají. Já jsem řekl 1000 lidí 1000 korun. Do prčic nenande se tady 1000 vlastenců, kteří prostě na tom ještě zdravotně a finančně jsou dobře, aby jsme každý měsíc měli milion, aby jsme my tohle mohli rozjet po republice, aby jsme mohli zaplatit vlaky, autobusy do prdele těm lidem, aby jsme je dostali na náměstí. Ne, že je nemůžeme dostat. My je můžeme, ale musíme k tomu mít vytvořené podmínky. Jenže my nejsme schopni. My furt budeme na někoho spoléhat, než jenom sami na sebe. Už toho má dost. A proč ty milion chvilek, viděl jsi ten jejich transparentní účet? Oni během 10 dnů, tam jim poslali lidi 4 miliony během 10 dnů. Oni si to klidně mohli všechno toto zaplatit. Je to neskutečný, ale prostě... Říkám, to... 1000 lidí, nebo 2000 lidí po 500. Akorát každý bude osočovat, že jsou v exekucích, že si kurva chci zaplatit svoje dluhy. Ať jdou do prdele. Tak dost, Jirko. Dobrý, Oldo, na závěr něco řekni. Já bych to asi klasifikoval tak, že vlastně jsou zneužíváni zase hlavně studenti, co si budeme vykládat. Jo, prostě lidé, kteří ještě nemají svůj vlastní názor ucelený, tak jako to máme my. My už víme, co se odehrálo v roce 89 a taky jsme se bohužel nějakým způsobem tady ty habaďury zúčastnili. No a právě zase u té starší generace problém, nebo ještě i těch 50-tiků dostat do těch ulic, oni si zase řeknou, no jak to dopadne, no ono to dopadne tak stejně, jak to dopadlo v tým 89. To jsou prostě, tak to je, tak je to daný. Já bych chtěl na dálku, protože ať si to končí, to tak, jak jsem začal, uvedl Jaroslava Foldynu, tak bych mu chtěl poděkovat, že a taky, aby si, já mu to určitě přepošlu, že to nebyl záměr, ale prostě to byla ta hodinka, ano, která prostě ho odstříhla od pupeční šňůry telefonu. A on potom ještě, myslím, volal jednou, ale to už mezi tím volal někdo jiný, takže já jsem čekal až to a on už potom nezavolal. On už to potom takhle, takže tak já mu to určitě budu tlumočit, protože se známe, takže proč by ne, a určitě si myslím, že tady nebyl naposled. A já si myslím, že určitě ještě bude daleko víc zajímavých lidí, kteří se budou moct vyjádřit a z celého širokého spektra, protože bez toho, aniž by se ta společnost dohodla na základních principech a principech nějakého fungování, lidského fungování, a to já se vrátím ještě k tomu, to, co jsem říkal, že nevím, jestli třeba i Jirka se díval na Ibrahima Majdu, já jsem to dal na Face, je to u mě na zdi, a plus je tam potom Štefan Harabin. A ten Štefan Harabin vlastně dělá to, že se snaží jednat s těma národníma stranama a dát to dohromady.
Jo, aspoň tak, ne, že třeba půjdou do těch voleb jako ta úplná jednotka, ale aspoň, že půjdou nějak tak v tom jednom šiku, protože je těžký se spoustou lidí domluvit, to víme všichni. Dobře, nebudeme to dál rozvádět, samozřejmě už tady byly i jiný názory a jiný, co dělá Harabin, už někdo říkal, že to je úplně všechno jinak, nebudeme to dál rozvádět, to teďko sem nepatří, my jsme ho na Svobodném vysílači taky vychvalovali, já jsem si taky myslel, že to je jistá šance, ale kdo ví, jak to nakonec všechno může být. Takže já vám, pánové, moc a moc děkuji, tobě obzvlášť, Jirko, že jsi nám tady zachránil tak trochu tento pořad. Nakonec se tady teda i pan Foldyna ukázal. Já mu taky moc děkuji, že tu byl. Děkuji i tobě, Oldo, který to všechno takto spunktoval. A uvidíme se zase třeba někdy jindy. Patrně už asi v novém roce, protože tuto už byl asi poslední pořad středa debaty je třeba, protože příští týden máme tu zkumavku a to je o něčem trošku jiném. Takže děkuju obou dvou hrozně moc i já panu Foldinovi. Jednu jedinou věc. Ano, tak povídej ještě. Teďka v sobotu na Palackého náměstí ve 12 hodin je občanský shromáždění, aby jsme vyjádřili nesouhlas s tím, co dělá ten magor v Řeporích. Takže kdo jenom můžete, prosím vás, teďka v sobotu ve 12.00 Palackého náměstí v Praze. Já vám všem děkuju, děkuju Oldovi, děkuju Pavlovi, takhle děkuji Jardovi Foldinovi, že přišel takzvaně do jámy Lvové. Posluchačům se trochu omlouvám za ty moje projevy, ale já už prostě jinej nebudu. Takže hezký večer a já děkuju a nashledanou. Taky děkuju. Mějte se moc krásně a dobrou noc. Poslouchejte Svobodný vysílač dál. Nashledanou.